Vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, vážení členové vlády, s náhradní kartou číslo 7 hlasuje pan poslanec Bartoš, s náhradní kartou číslo 2 hlasuje pan poslanec Ondřej Polanský. Radši jsem to řekl hned na začátku, než to zapomenu. Tak, zahajuji další jednací den přerušené 20. schůze Poslanecké sněmovny. Já vás poprosím, abyste se už usadili na svých místech, přihlásili se svými identifikačními kartami, případně mi jako kolegové sdělili, kdo hlasuje s kartou náhradní. A začneme omluvami. Sděluji, že o omluvení své neúčasti požádali tyto poslankyně a poslanci. Petr Dolínek do 15 hodin, pracovní důvody. František Elfmark, rodinné důvody. Petr Gazdík, pracovní důvody. Tomáš Hanzel od 15.30 do 16.30, pracovní důvody. Milan Hnilička, pracovní důvody. Milan Chovanec, zdravotní důvody. Ivan Jáč, zahraniční cesta. Jiří Kobza, zahraniční cesta. Patrik Nacher od 17 do 20.00, pracovní důvody. Ivo Pojezný, pracovní důvody. Karel Schwarzenberg, zdravotní důvody. Lubomír Španěl, zdravotní důvody. Helena Válková, zdravotní důvody. Z členů vlády se omlouvají Andrej Babiš, zahraniční cesta. Jan Kněžínek, zdravotní důvody. Jana Maláčová od 16 hodin, pracovní důvody. Tomáš Petříček, zahraniční cesta. Miroslav Toman, zahraniční cesta. Tak, poprosím vás opravdu už o klid v sále, abychom věděli, o čem budeme hlasovat u změn pořadu schůze. Nejdřív vás si seznámit s návrhy, na kterých se shodlo dnešní grémium. Navrhujeme vyřadit ze schváleného pořadu schůze bod 3, již pevně zařazený na 13.11. a bod 118, sněmovní tisk 170, přístupnost internetových stránek, druhé a třetí čtení. Dále bod 115, sněmovní tisk 138, o osobních údajích, třetí čtení, a bod 116, sněmovní tisk 139, osobní údaje a související zákony, třetí čtení. Body byly pevně zařazeny na středu 14.11. Dále bod 117, sněmovní tisk 136, rejstřík trestů, třetí čtení. To bylo k vyřazení. Dále navrhujeme ve středu 14.11. projednat body z bloku třetích čtení v tomto pořadí. Bod 121, sněmovní tisk 183, bod 124, sněmovní tisk 263, bod 120, sněmovní tisk 169, bod 123, sněmovní tisk 175, bod 119, sněmovní tisk 188. Dále grémium navrhuje pevně zařadit projednání volebního bodu 181, který byl zařazený na středu 14.11. před polední přestávku na 13 hodin 10 minut. To jsou veškeré informace z grémia a po projednání pevně zařazených bodů na dnešní jednání bychom pokračovali body z bloku prvého čtení, zákony, případně dalšími body schváleného pořadu. Přehled zbývajících bodů vám byl rozdán na lavice. K pořadu schůze mám v tuto chvíli dvě přihlášky s přednostním právem, pan předseda Faltýnek, poté pan předseda Okamura, poté pan předseda Kováčik. Tři. Takže ještě jednou vás poprosím o klid v sále a poprosím pana předsedu Faltýnka, aby nám přednesl svůj návrh. Hezké odpoledne, dámy a pánové, kolegyně, kolegové. Vážený pane předsedo, dovolte, abych jménem našeho poslaneckého klubu navrhl následující návrh. Já jsem se pokusil najít nějakou shodu na jednání grémia poslanecké sněmovny. Bohužel se mi to podařilo pouze z 95% a neprošlo to jako návrh z grémia, takže bych vznesl následující návrh, který se týká dnešního dne, úterý 13.11. od 14 hodin. To znamená, jako první bod číslo 18, jedná se o návrh zákona o sociálních službách, druhé čtení, je to tisk 160. Jako druhý bod číslo 12,
tisk 50 o svobodném přístupu k informacím, druhé čtení, tzv. Registr smluv, a jako třetí bod, bod číslo 56, tisk 217, a je to novela zákona o volbách, první čtení, paní poslankyně Pekarové Adamové, tzv. Korespondenční volba. Děkuji. Já vám děkuji. Další s přednostním právem, pan místopředseda Okamura. S náhradní kartou číslo 10 hlasuje pan poslanec Munzar. Vážené dámy a pánové, dovolte mi navrhnout jako mimořádný bod schůze zprávu vlády o jejím postoji k takzvanému globálnímu paktu o migraci. Součástí by měla být diskuze a informace vlády o dlouhodobé strategii v těchto otázkách na mezinárodní scéně, tedy v OSN a Bruselu. Jak víme, české vlády tyto otázky projednávají v zahraničí léta a popravdě, venku se naši zástupci často chovají jinak než doma. Globální pakt o migraci a uprchlících vychází přímo z tzv. New Yorkské deklarace, kterou schválili i zástupci české vlády 19.9.2016 a následně pak i za účasti našich zástupců byl připravovaný text paktu o migraci. Dovolil bych si citovat několik zásadních tezí, ke kterým nás česká vláda zavázala už v New Yorku roku 2016. Zajistit, že všechny děti bez ohledu na to, zda se jedná o uprchlíky nebo migranty, budou mít zajištěn přístup ke vzdělání v horizontu několika měsíců po příjezdu do hostitelské země. Dále, najít domov pro všechny uprchlíky, které úřad Vysokého komisaře OSN určil jako potřebné pro přesídlení a rozšířit příležitosti. Dále, poskytovat podporu státům, které zachraňují přijímání a na svém území poskytují útočiště velkému počtu uprchlíků a migrantů. Dále, odsuzovat xenofobii proti uprchlíkům a migrantům a podporovat globální kampaň OSN, která je právě proti xenofobii a rasismu namířena. Jenom bych chtěl upozornit, že tyto zásadní teze, ke kterým nás vláda Hnutí ANO, ČSSD a KDU-ČSL zavázala, respektive projednali zástupci v roce 2016, tak to je opravdu, musím říct, velice závažná věc. A generální tajemník OSN, pan Kim Moon, po přijetí těchto závazků, to znamená v podstatě legalizace nezákonné migrace, státníkům v roce 2016 upřímně a bezelstně pogratuloval. Cituji, dnešní summit je průlomem naším společném úsilí reagovat na výzvy lidské mobility. A já k tomu dávám, díky přijetí New Yorkské deklarace bude podle něj více dětí chodit do školy, více pracovníků bude moci legálně hledat práci v zahraničí. Takže tohleto tady v podstatě odsouhlasili česká vláda, Hnutí ANO, KDU-ČSSD, KDU-ČSL se už v New Yorku zavázali v roce 2016. Řečeno jednoduchými slovy, cílem všech těchto smluv je posílení migrace, její legalizace. Jde jednoznačně o pozvánky 100 milionům chudých na celé planetě. Je zdánlivě dojemné, když zaručuje školy dětem celé planety, ale v praxi to znamená jediné. Rodiče milionů Afričanů, Arabů, Aziatů dostali zprávu, že jejich děti mají v našich státech zajištěno vzdělání a jejich rodiče práci. A komu se to v bohatých zemích nelíbí, je ošklivý xenofob, se kterým OSN a všichni signatáři zahájili boj. A české vlády Hnutí ANO, ČSSD, lidovců na mezinárodní scéně v nedávné minulosti se vším radostně souhlasili. Já vás přeruším na chvilku. Opravdu poprosím o klid v sále. Děkuji. Podivuhodné domácí veletoče české vlády samozřejmě udivují, a to doma i v zahraničí. Tomáš Jungwirth z Asociace pro mezinárodní otázky to nedávno udiveně komentoval těmito slovy. Cituji. Po celou dobu jednání Česko s ostatními zeměmi bez problémů spolupracovalo, to znamená na zlegalizování nelegální migrace. Je pro mě trochu zarážející, že poté, co se podařilo dojednat finální text kompaktu, se objevilo vyjádření ministra zahraničí, který celý tento dvouletý proces vlastně zpochybňuje. Konec citátu. No, pochopitelně, mě by taky překvapilo, když vláda v podstatě prosazuje zlegalizování migrace a najednou po dvou letech jakoby verbálně začne říkat něco jiného. Premiér Andrej Babiš před pár dny podpis globálního paktu o migraci odmítl. My mu jak za SPD, tak za občany České republiky děkujeme a přejeme, jak jemu, tak vládě, aby jim názorový veletoč vydržel co nejdéle. Tedy nejen do evropských voleb, kvůli kterým teď vládní strany opravují svoje dlouhodobé, skutečně protinárodní a probruselské postoje. V tomto ohledu je třeba upozornit, že evropské volby budou velmi důležité. Ačkoliv česká vláda dnes promigrační úmluvy najednou odmítá,
je možné, že jde jen o politickou taktiku, jak uklidnit před volbami české občany. Jak víme, Brusel, když to nejde dveřmi, zkusí migranty prostrčit oknem. A když to nejde oknem, nasype je do komína. Díky tomu máme před sebou nejen globální pakt o migraci OSN, ale i nový Dublin, tedy změnu azylových pravidel, a samozřejmě Brusel hledá i další, daleko skrytější cestičky. Jednou z nich je snaha, aby ty nepříjemné promigrační dohody nemuseli schvalovat národní vlády, protože skutečně si tím podkopávají volební výsledky, důležité pro udržení promigrantského vedení Evropské unie. Evropská komise proto dlouhodobě usiluje o to, aby se smluvní stranou obou paktů stala celá Evropská unie. A Europarlament ji v tomto záměru podpořil. V bodě 2 usnesení 2018/2642 europoslanci vyzvali vlády členských států, cituji, aby se sjednotili ve jménu jednotného postoje EU a aby aktivně bránili a podporovali jednání o důležité otázce globálních paktů OSN o bezpečné, řízené a legální migraci a o uprchlících. Konec citátu. Evropská unie jako celek by se mohla stát smluvní stranou obou dokumentů v případě, pokud by členské státy dali Evropské komisi k podpisu mandát. Podle oficiálně platných pravidel stanovených Lisabonskou smlouvou by takový krok měl být proveden v rámci tzv. Společné zahraniční a bezpečnostní politiky. Tedy na půdě Rady ministrů zahraničí nebo na Evropské radě, což je summit šéfů států a vlád Evropské unie. Nemělo by nás utěšovat, že procedurálně by mandát měl být odsouhlasen jednomyslně všemi hlasy. Brusel tuto podmínku párkrát v minulosti vynechal. Například rámcovou úmluvu o kontrole tabáku za nás Evropská unie podepsala navzdory vetu v českém senátu. A oficiálně to zdůvodnila jako první zkušební použití tehdy nově zavedené společné zahraniční a bezpečnostní politiky. Jednoduše řečeno, současně s přípravou paktu o migraci a uprchlících Brusel připravuje náhradní řešení, která umožní obejít rozhodnutí národních vlád. V Bruselu má Česká republika své zástupce, kteří nejen o této taktice vědí, ale tyhle taktiky s největší pravděpodobností připravují, protože jsou vymýšleny kvůli nám, přesněji proti nám. Jsou to nejen europoslanci, ale naši lidé, kteří pracují v Evropské komisi. Omlouvám se, vážené kolegyně a kolegové, za nepřesný termín. Nejsou to naši lidé, ale lidé, které řídí a úkoluje česká vláda. Pardon, opět nepřesný termín. Úkoluje dnes vládní hnutí ANO a ČSSD. Vloni to byli ještě lidovci. Před dvěma měsíci, 19. září, jsme tu do večera diskutovali o našem návrhu odstoupit od globálního paktu OSN. O migraci a toto odstoupení odmítly všechny strany s výjimkou SPD. Jak jsem již uvedl, děkuji některým vládním politikům, že změnili názor. Na druhou stranu celá historie jednání kolem všech mezinárodních dohod, které nějakým způsobem narušují naši suverenitu a jdou jednoznačně proti zájmu naší země a našeho národa, ukazuje, že české vlády a většina českých zástupců v Bruselu nikdy české zájmy řádně nehájily. Pokud se názory poslanců z hnutí ANO a ČSSD opravdu změnily a přidali se upřímně k názoru SPD, jsem za to vděčný a budu vděčný, pokud nás o své upřímnosti kolegové přesvědčí i reálnými skutky. Proto vás žádám o zařazení mimořádného bodu na pořad této schůze sněmovny, stejně jako jsme ho zařadili v září. A jenom připomenu, že v září jsme zaúkolovali vládu hnutí ANO ČSSD s podporou KSČM, aby do 15. listopadu seznámila nás poslanecké sněmovně se stanoviskem vlády ke globálnímu paktu OSN. Takže 15. listopadu je tento týden. Nevím, jestli kdokoliv z jiných stran tedy obdržel nějaké vládní stanovisko. My jsme ho neobdrželi. Ale přitom my jako sněmovna jsme zavázali vládu, aby nás do 15. listopadu seznámila se stanoviskem. Takže v podstatě z tohoto pohledu vás si požádat, abyste prosím podpořili zařazení tohoto mimořádného bodu, aby jsme dali prostor vládě seznámit nás tím stanoviskem, ke kterým my jako sněmovna jsme většinovým hlasováním vládu zavázali. A já tedy navrhuji, aby jsme to zařadili jako pátý bod dnes, protože čtyři máme už pevně zařazené body. A já to ještě upřesním. A byl by to mimořádný bod s názvem Zpráva vlády o jejím postoji k takzvanému globálnímu paktu o migraci, tedy v souladu s usnesením sněmovny, které jsme vládu jsme zaúkolovali v září. A výsledkem by bylo to, aby jsme skutečně zaúkolovali vládu, aby musela z globálního paktu OSN o migraci odstoupit. Jako to udělali USA, Maďarsko či Rakousko.
A samozřejmě bych si přál, aby opravdu všichni poslanci ve Sněmovně skutečně změnili jejich dosavadní promigrační postoje, jak tady doma, tak v zahraničí, v Bruselu i v OSN. A teď bych tedy upřesnil, na kde bych to chtěl zařadit. Za prvé, já bych měl dva návrhy. Za prvé, aby to byl pátý bod dnes, protože čtyři body máme už pevně zařazeny. Ale protože vím, že tady pan předseda hnutí ANO Faltýnek to navrhoval zařadit přednostně body a předpokládám, že mají 78 hlasů, tak by to mohlo projít. A jsou tady nějaké návrhy z grémia, tak jako druhý návrh by byl po všech pevně zařazených bodech, které sněmovna dnes si odsouhlasí, tak ať to ještě tam, ať to tam zařadíme. Ať to nikomu nevadí, ať se nikdo nemůže jakoby vymluvit, že má nějaké důležitější body. A znovu bych chtěl poprosit poslaneckou sněmovnu, aby nám ten bod podpořila, protože sami poslanecká sněmovna jsme určili vládě, že má do 15. listopadu nám dát zprávu. A my jsme ji tedy nedostali, předpokládám, že nikdo ji nedostal. Takže je potřeba to krátce projednat, aby nás vláda seznámila, aby jsme si odhlasovali za sněmovnu usnesení, aby vláda plnila usnesení sněmovny v tomto smyslu. Děkuju. Tak, děkuji. S přednostním právem pan předseda Kováčik, poté pan předseda Chvojka. Děkuji za slovo. Vážený pane předsedo, vážená vládo, paní a pánové, tři drobná sdělení k programu, jeden návrh. To první je, prosím pěkně, jestli jsem špatně slyšel, tak mě omluvte, ale já se ohrazuji proti označení pro imigrační strana z úst pana kolegy Okamury, protože on všechny s výjimkou SPD označil za proimigrační. Nejsme pro imigrační stranu a chci, aby to tady zaznělo nejen směrem k vám, ale i směrem k veřejnosti. Za druhé, ten návrh, který dal pan kolega Faltýnek, tak já říkám, že ano, samozřejmě, nicméně jako čtvrtý bod za návrhy pana kolegy Faltýnka navrhuji zařadit bod 10, tisk 38, je to dokončení přerušeného bodu, který jsme pracovně nazvali zdanění církevních restitucí. Jsme přerušeni před závěrem druhého čtení, tak abychom to dnes stihli dokončit. A ta třetí věc je drobná poznámka k tomu návrhu na zařazení bodu 12 z 50 na 19. schůzi 19. září. Pan poslanec Koten, předseda bezpečnostního výboru, navrhl, a já ho budu citovat ze stenozáznamu: vážené dámy, pánové, vážený pane předsedající, z důvodu, že není dosud k dispozici nález Ústavního soudu ke sněmovnímu tisku číslo 50 o zvláštních podmínkách účinnosti některých smluv, uveřejňování některých smluv a o registru smluv ve znění pozdějších předpisů, kterým se mění zákony 106/99 sbírky a zákon 340/2015 sbírky, navrhuji vyřazení tohoto bodu z pořadu této schůze do doby, než bude známo stanovisko Ústavního soudu. Mám pocit, že tento návrh byl odsouhlasen, ale prosím, jestli jsem tomu špatně porozuměl, tak mi promiňte, pro tento návrh hlasovalo, jestli chcete vědět kolik, návrh byl přijat, hlasovalo 52 poslanců, ano, 15 poslanců ODS, žádný z Pirátů, 17 poslanců SPD, 11 poslanců ČSSD, 14 poslanců KSČM, 7 poslanců KDU ČSL a to je všechno. Celkem prohlasovalo 116 poslanců. Čili to nevznáším snad jako nějakou pochybnost, jenom to, že vlastně tady zařazujeme něco a nemáme, pokud vím, dosud stanovisko Ústavního soudu. Děkuji. Já děkuji. Než dám slovo panu předsedovi Chvojkovi, podle informací, které mám k dispozici já, tak jsme nakonec hlasovali o vyřazení druhého a třetího čtení, tedy nikoli s tou podmínkou. A dále jsme hlasovali o vyřazení z konkrétní schůze a nehlasovali jsme o vyřazení z dalších schůzí. Myslím, že z toho důvodu je návrh pana Faltýnka možný a hlasovatelný. Potom více třeba, ať osobně, ať nemusíme přes mikrofon. Pardon, já jsem jenom vyslovil z toho pochybnost, protože nebyla splněna ta podmínka doručení nálezu Ústavního soudu, to je všechno. Ano, my jsme vyřazovali ze schůze, to jsme splnili, plus ta podmínka při samotném hlasování není takto zaznamenáno, že to tam zaznělo,
ale na další schůzi je to projednání možné. Je to výklad, který jsem si ověřoval i s příslušným odborem. Tak, dále pan předseda Chvojka, poté se připraví pan předseda Kalousek. Tak, děkuji za slovo, pane předsedo. Hezké odpoledne, dámy a pánové. Já bych chtěl vetovat jménem dvou poslaneckých klubů, to znamená klubu ČSSD a klubu Hnutí ANO, ten návrh kolegy, pana místopředsedy Okamury na zařazení zprávy o migraci. Jak již říkal kolega Kováček, já si myslím, že zde není žádná pro migrantská strana, nicméně my, to znamená ČSSD i Hnutí ANO, si myslím, že je potřeba probrat za tyto dva dny řádné schůze mnohem důležitější body, například zvýšení příspěvku na péči ve třetí a čtvrté třídě, či platy učitelů. To znamená, nechceme zařadit tento bod. Děkuji. Děkuji. Pan předseda Kalousek. Děkuji za slovo. Já mám prostřednictvím pana předsedy, předsedajícího, velkou prosbu na pana místopředsedu Okamuru. On řekl, že na naše diplomacie, naši pracovníci nikdy nehájili české národní zájmy. Vzhledem k tomu, že se nám nikdy nepodařilo definovat napříč politickým spektrem české národní zájmy, tak to prostě takhle nelze říct a já prosím, ať to neříká. Připustíme s velkou mírou tolerance, která je vlastní poslancům TOP 09, že já i pan místopředseda Okamura jsme oba dva Češi, příslušníci českého národa. Přesto se domnívám, že naše priority národních zájmů jsou velmi odlišné. Takže můžeme říkat, zda diplomacie plní nebo neplní českou zahraniční politiku české vlády, která je k tomu z ústavy odpovědná, nebo ty či ony priority, ale prostě nikdo z nás si nemůže dovolit říct, zda prosazují nebo neprosazují české národní zájmy, pokud se opíráme výlučně o vlastní program, protože naše programy jsou v tom poněkud odlišné, například v našem případě a v případě SPD diametrálně. Děkuji. Děkuji. Tak, nikoho dalšího s přednostním právem přihlášeno nevidím. Pan poslanec Koníček stáhl svoji přihlášku, protože jeho návrh byl totožný s tím, který přednesl pan předseda Kováčik. Tam se zdá ještě někdo, má zájem vystoupit k pořadu schůze. Jestliže tomu tak není, tak se vypořádáme s jednotlivými návrhy, tak jak byly předneseny. Nejprve budeme hlasovat o návrzích z grémia, tak jak jsem je přednesl, to znamená vyřazení bodu 3, 115, 117 a projednání ve středu bodu 121, 124, 120, 123, 119 a pevné zařazení volebního bodu 181 na 13.10 před polední přestávkou 14.11. Tak, ještě jednou, hlasování s gremiálním návrhu, zahajuji hlasování, ptám se, kdo je pro. Kdo je proti? Hlasování číslo 201, přihlášeno 183, pro 177, proti nikdo, návrh byl přijat. Nyní budeme hlasovat o návrzích pana předsedy Faltýnka na zařazení bodu 18, 12 a 56 na úvod dnes úterý 13.11. Tam se zda někdo vznáší na... Tak, budeme hlasovat o každém návrhu zvlášť. Nejprve tedy bod 18, sněmovní tisk 160, v sociálních službách jako první bod dnešního jednání. Zahájil hlasování, ptám se, kdo je pro. Kdo je proti? Hlasování číslo 202, přihlášeno je 184, pro 179, proti 2, tento návrh byl přijat.
Dále budeme hlasovat o zařazení druhého bodu na dnešní jednání, bod 12, registr smluv, sněmovní tisk 50. Zahajuji hlasování a ptám se, kdo je pro zařazení tohoto bodu. Kdo je proti? Hlasování číslo 203, přihlášeno 184, pro 114, proti 49. Tento návrh byl přijat. Dále budeme hlasovat o zařazení bodu 56, sněmovní tisk 217, o volbách, který by následoval po bodu 12. Zahajuji hlasování, ptám se, kdo je pro tento návrh. Kdo je proti? Hlasování 204, do kterého přihlášeno 183, pro 159, proti 1, návrh byl přijat. Tak, návrh pana místopředsedy Okamury nemůžeme hlasovat z důvodu veta dvou poslaneckých klubů a nyní budeme hlasovat o zařazení bodu číslo 10, sněmovní tisk 38, církevní restituce, který by měl následovat podle návrhu pana předsedy Kováčika po těchto třech bodech, které jsme si právě odsouhlasili, to znamená za bodem 56 by následoval bod 10. Zahájil hlasování, ptám se, kdo je pro. Kdo je proti? Hlasování číslo 205, přihlášeno je 184, pro 115, proti 53, tento návrh byl přijat. Tak, tím jsme se vypořádali se všemi návrhy, které tu dnes zazněly. Tak, já vám děkuji. Ještě mi dovolte dodatečně přečíst omluvu pana poslance Jiřího Běhounka, který se omlouvá od 15 hodin do 17.30 z pracovních důvodů z dnešního jednání a od 16 hodin do skončení jednacího dne se z pracovních důvodů omlouvá pan ministr Dan Ťok. Tak, budeme pokračovat podle schváleného pořadu jednání a já otevírám bod číslo 18, kterým je senátní návrh zákona, kterým se mění zákon číslo 108/2006 sbírky o sociálních službách ve znění pozdějších předpisů, sněmovní tisk 160, druhé čtení. Prosím, aby předložený návrh uvedla za navrhovatele paní senátorka Emilie Třísková, kterou tímto mezi námi vítám. Poprosím všechny o klid v sále. Máte-li něco k řešení, prosím, přesuňte své diskuze do předsálí. A paní senátorko, prosím, máte slovo. Vážený pane předsedající, vážené poslankyně, vážení poslanci, senátní návrh zákona, kterým se mění zákon číslo 108 z roku 2006 sbírky o sociálních službách ve znění pozdějších předpisů a některé související zákony, řeší hlavně navýšení příspěvku na péči pro těžce zdravotně postižené občany jak do 18 let věku, tak nad 18 let věku v tom nejvyšším stupni závislosti, stupni 4, což je úplná závislost. Jedná se o navýšení příspěvku u občanů, kteří se nacházejí dlouhodobě v nepříznivém zdravotním stavu a nejsou schopni zvládat základní životní potřeby a vyžadují každodenní pomoc, dohled a péči jiné fyzické osoby. Jedná se o postižené děti, které žijí v domácím prostředí, nemocné občany, kteří jsou upoutáni na lůžko, ale také o občany umírající, kteří chtějí důstojně... Já vás přeruším, paní senátorko, opravdu prosím o důstojné prostředí, a vyslechněme si paní senátorku. Děkuji. Děkuji vám.
kteří chtějí důstojně dožít za pomoci rodiny a sociálních a zdravotních služeb doma ve svém přirozeném prostředí, na které jsou zvyklí. Je navrhováno navýšení příspěvku na péči z částky 13 200 korun na částku 19 200 korun za kalendářní měsíc u osob dospělých i dětí, kteří nevyužívají pobytové sociální služby. Tím dojde k navýšení finančních zdrojů příjemců na péči ve stupni závislosti 4 a tím ke snížení tlaku na poskytování pobytových služeb péče a vlastně i možnosti odlehčení rodině. Navýšení příspěvku na péči se dotkne téměř 25 000 osob, což znamená navýšení výdajů ve státním rozpočtu o částku 1,8 miliardy korun. Cílem senátního návrhu je řešit osoby s nejvyšší mírou podpory, kteří chtějí zůstat v domácím prostředí a důstojně v něm dožívat. Děkuji vám. Já vám děkuji, paní senátorko. Návrh jsme v prvém čtení přikázali k projednání výboru pro sociální politiku jako výboru garančnímu. Dále byl tisk přikázán výboru pro zdravotnictví. Usnesení výboru byla doručena jako sněmovní tisky 160/2 až 4. Já teď poprosím paní poslankyni Lenku Dražilovou, aby se jako zpravodajka výboru pro sociální politiku ujala slova, informovala nás o projednání návrhu ve výboru a případné pozměňovací návrhy odůvodnila. Prosím, máte slovo. Vážený pane předsedo, vážená vládo, vážené kolegyně, vážení kolegové, paní senátorka zde stručně shrnula, o co se jedná, já se k tomu už blíže vyjadřovat nebudu, jenom si dovolím tedy připomenout, že v rámci prvního čtení ve sněmovně byl podán návrh na zkrácení lhuty na 30 dnů. Garančním výborem, jak již bylo řečeno, byl ustaven výbor pro sociální politiku. Jednání sociálního výboru bylo zahájeno 2. října, toto jednání bylo přerušeno a následně pokračovalo 24. října. Dovolím si tedy přečíst usnesení sociálního výboru. Je to usnesení výboru z 19. schůze dne 24. října k senátnímu návrhu zákona, kterým se mění zákon číslo 108/2006 sbírky o sociálních službách ve znění pozdějších předpisů. Po odůvodnění senátorky Šárky Jelínkové, zpravodajské zprávě poslankyně Lenky Dražilové a po rozpravě výbor pro sociální politiku Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky za prvé doporučuje Poslanecké sněmovně, aby vyslovila souhlas se senátním návrhem zákona, kterým se mění zákon číslo 108/2006 sbírky o sociálních službách ve znění pozdějších předpisů. A za druhé zmocňuje zpravodajku výboru, aby se stanoviskem výboru seznámila schůzi Poslanecké sněmovny a ve spolupráci s legislativním odborem kanceláře Poslanecké sněmovny provedla příslušné legislativně technické úpravy. Děkuji a poprosím paní zpravodajku výboru pro zdravotnictví, poslankyni Hanu Aulickou-Jírovcovou, aby se ujala slova a případně nás informovala o projednání návrhu výboru a případné pozměňovací návrhy odůvodnila za výbor pro zdravotnictví. Tak, paní zpravodajka. Paní poslankyně to určitě umí z paměti, ale pro jistotu si vzala text, aby to bylo přesně. Prosím, máte slovo. Tak děkuji, pane předsedo, za velkou výpomoc. Každopádně usnesení je opravdu krátké, ale myslím si, že opravdu bude lepší, když vám ho přednesu tak, jak je napsané. Takže mi dovolte přinést usnesení výboru pro zdravotnictví z 26. schůze dne 26. září 2018 k senátnímu návrhu zákona, kterým se mění zákon číslo 108/2006 sbírky o sociálních službách. Po úvodním slovu
slovu senátorky Emilie Třískové, náměstkyně ministryně práce a sociálních věcí pro řízení sekce legislativy doktora Petra Hůrky, zpravodajské zprávě poslankyně inženýrky Hany Aulické-Jírovcové a po rozpravě výbor pro zdravotnictví Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky doporučuje Poslanecké sněmovně Parlamentu České republiky, aby vyslovila souhlas se senátním návrhem zákona, kterým se mění zákon číslo 108/2006 sbírky o sociálních službách, sněmovní tisk 160. Děkuji. Já vám děkuji a otevírám obecnou rozpravu, do které máme celou řadu přihlášek. Jako první je přihlášena paní poslankyně Adamová Pekarová. Dobré odpoledne, vážené dámy, vážení pánové, vážená paní ministryně, pane ministře, no páni ministři, paní ministryně, není vás tady mnoho. Ráda bych se v debatě nejdříve tedy obecné vyjádřila k pozměňovacímu návrhu, ke kterému se v podrobné debatě hodlám přihlásit a který jsem představila už na výboru pro sociální politiku. Myslím si, že tato novela je potřebná. Chtěla bych poděkovat senátorům za to, že ji připravili. Nicméně domnívám se, že zvýšení příspěvku na péči by nemělo proběhnout jenom v tom nejvyšším stupni, jenom pro některé, ale mělo by proběhnout i pro další skupiny zdravotně postižených a vůbec všech příjemců a mělo by konečně být systémové. A ten můj pozměňovací návrh obsahuje dvě varianty, respektive jsou v něm uvedeny dvě možnosti, ke kterým se můžeme následně tedy vyjádřit samozřejmě hlasováním. A chci tedy představit zejména tu variantu číslo 1, protože přestože tady v těch pozměňovacích návrhů bylo předloženo, nebo bude ještě předloženo hned několik, které se tomu zvýšení věnují, tak ten můj pozměňovací návrh je přece jenom něčem jiný, a totiž v tom, že zavádí určitý systém zvyšování příspěvku na péči, který dnes je zvyšován, pokud se tak usneseme, pokud změníme zákon. A já si myslím, že tento systém valorizace je špatný, protože není předvídatelný, protože lidé, kterých se je nebo těch příjemců této sociální dávky, tohoto příspěvku na péči, kterých se týká, tak vlastně jsou odkázáni na to, jestli jednou za pár let tady dojde k otevření tohoto zákona, k novelizaci a tady zvyšování těch absolutních částek, ale nezohledňuje se tedy v průběhu těch let, ve kterých nedojde k tomuto zvýšení, že třeba dochází k zvyšování cen, že zdražují služby, které se tyto lidé kupují, a potřebují je ke svému každodennímu životu. Proto jsem se tedy zamyslela nad tím, jaký princip valorizace by byl vhodný, který bychom mohli zavést, aniž by tedy se jakkoliv naboural systém výplaty třeba ostatních dávek. A myslím si, že ideální je odpíchnout se od minimální mzdy. Je tomu tak, protože ve třetím stupni, který tedy pobírají nejčastěji lidé sice s těžkou závislostí, ale přece jenom ještě ne v takovém závažném stavu, že by třeba nebyli schopni některých úkonů sami, tak tito lidé velmi často jsou například, dám konkrétní příklady, vozíčkáři, kteří jsou schopni se zapojit do celé řady činností, ale potřebují častou asistenci. A pokud ji mají přijímat takovouto asistenci, tak pokud samozřejmě nemá být poskytována jenom v rámci nejbližšího okolí, rodiny, ale má být třeba i profesionální, tak samozřejmě musí toho člověka ten příspěvek na péči dostatečně hodnotit, zaplatit, a to nelze jinak než aspoň v úrovni minimální mzdy, i když i to je tedy určitě pro celou řadu lidí naprosto nedostačující. Každopádně v této úrovni si myslím, že by tedy měl být příspěvek na péči v současných číslech, pokud se budeme bavit, 12 200,
Ve chvíli, kdy se minimální mzda zvedne, tak se má zvednout i tedy příspěvek na péči. A aby adekvátně tomu docházelo ke zvyšování příspěvku na péči i v těch ostatních stupních a také byla samozřejmě ta návaznost na tento ukazatel, který zmiňuji, což je tedy ta minimální mzda, tak navrhuji, aby v prvním stupni to byl žádná celá 3 násobek, v druhém stupni žádná celá 55 násobek minimální mzdy, tedy v tom třetím stupni v těžké závislosti 1 násobek, tedy byla by to ta úroveň minimální mzdy a u čtvrtého stupně, u úplné závislosti, by šlo o 2 varianty, a totiž 1,1 násobek v případě, že tedy dochází, nebo že se jedná o člověka, u kterého je tedy pobytová služba nebo nějaký dětský domov, a v druhém stupni druhá varianta by byla 1,5 násobek, pokud se jedná tedy o ostatní případy, což jsou tedy případy péče doma. To se bavím o bodu číslo 1 v paragrafu 11 tedy, a bavím se teď o mladších 18 let. A druhá verze tedy těch starších osob, starších 18 let, by ty násobky byly něco samozřejmě nižší, a totiž v prvním stupni žádná celá 1 násobek, v druhém stupni žádná celá 4 násobek, v třetím stupni ten 1 násobek a čtvrtý stupeň by se taktéž nelišil od tedy těch mladších 18 let. Myslím si, že pokud se shodneme alespoň na tom, že princip valorizace, která by byla předvídatelná, automatická a která by tedy zaručovala těmto lidem postupný růst příspěvku na péči, by opravdu byla svým způsobem přelomová, ale velmi potřebná věc. A jsem vědoma toho, že samozřejmě předkládat takovouto zásadní změnu systému pozměňovacím návrhem není nejšťastnější a že tedy samozřejmě to je významný argument pro vládu a vůbec pro vás ostatní poslance pro to takovýto pozměňovací návrh nepodpořit. Nicméně myslím si, že máme možnost tedy alespoň zahájit díky tomu debatu nad celým systémem vyplácení příspěvku na péči a že máme možnost se od tohoto, řekněme, odpíchnout k nějakému dlouhodobému řešení, které bude právě výhodné pro příjemce i ve své podstatě předvídatelné pro stát. Pokud tedy pozměňovací návrh, který předkládám, neuspěje, stejně jako neuspěl na výboru pro sociální záležitosti, tak si dovolím formulovat alespoň usnesení pro sněmovnu, doprovodné usnesení, které by zavázalo Ministerstvo práce a sociálních věcí k tomu, aby takový mechanismus samo našlo a aby jej prosadilo ještě v tomto volebním období, tak aby tedy příjemci příspěvku na péči měli pravidelnou valorizaci. Pravidelná valorizace daná zákonem je například u důchodů, takže nevidím důvod, proč by neměla být i tady v tomto případě. A to usnesení tady samozřejmě předložím až v třetím čtení, nicméně ve chvíli, kdy tady budeme hlasovat, tak si myslím, že už dnes můžeme podpořit významnou změnou tedy příjemce příspěvku na péči a vnést do valorizace jasná pravidla, která jedině zpřehlední celý ten systém. Tak varianta 2 mého pozměňovacího návrhu je o mnoho, řekněme, skromnější, protože tedy tam už se nejedná o změnu tohoto systému, ale jedná se o zvýšení příspěvku na péči ve třetím stupni, a to právě na úroveň minimální mzdy, a to z těch zřejmých důvodů, které jsem uvedla už v předchozích svých odůvodněních k první části svého pozměňovacího návrhu. Tedy je-li to těžká závislost, tak si myslím, že ta péče, která by měla být poskytovaná, by měla být ohodnocena stejně, jako je dnes výše minimální mzdy. Samozřejmě, že oba dva pozměňovací návrhy, o jejichž podporu vás tímto žádám, mají velké finanční dopady do rozpočtu. Konkrétně ve variantě číslo 1 se jedná tedy o 5,9 miliardy, je to kvalifikovaný odhad samozřejmě.
a varianta číslo 2 je v tomto případě kvalifikovaný odhad 3,3 miliardy. Nicméně věřím tomu, že zrovna tito lidé si naši pozornost zaslouží a ve chvíli, kdy tady dáváme miliardy ročně, teda budeme dávat miliardy ročně na různé nové benefity typu slevy na jízdné pro určité skupiny lidí, tak tady toto je mnohem zásadnější pomoc lidem, kteří si jinak příliš pomoci nemohou třeba řada z nich se zapojit vůbec do pracovního procesu. Naopak třeba u příspěvku právě pro třetí stupeň se jedná i o to, aby vůbec mohli se někteří zapojit do pracovního procesu, takže samozřejmě je to různé, ale je to různé u všech těch příjemců. Ale myslím si, že by stálo za to zrovna tady tomu věnovat mnohem větší pozornost, než tedy byla doposud věnována. Takže děkuji vám za případnou podporu obou dvou těch pozměňovacích návrhů a jak říkám, myslím si, že vnášet do vyplácení sociálních dávek jasný systém v tom, jakým způsobem se zvyšují, jak jsou valorizovány zrovna v případě této dávky, je na místě, měli bychom se o tom bavit a měli bychom se snažit najít jasný mechanismus. Já jeden takový nabízím a doufám, že velkou část z vás tento konkrétní přístup přesvědčí. Takže děkuji. Já vám děkuji. Jako s faktickou poznámkou je přihlášen pan poslanec Pávek. Prosím, vaše 2 minuty. Děkuji, pane předsedo, vážené kolegyně, vážení kolegové, vážená paní senátorko, ministři, ministrině. Já bych jenom chtěl prezentovat stanovisko Klubu starostů a nezávislých k této novele. My určitě podpoříme tuto novelu tak, aby došlo k významnému navýšení příspěvku na péči jak ve třetím, tak ve čtvrtém stupni. Necháváme se otevřený prostor teď na prostudování těch pozměňovacích návrhů, protože pokud by vedli k systematizaci, tak bychom zvažovali i tuto možnost, ale každopádně cílem je podpořit navýšení příspěvku na péči v obou stupních. Děkuji. Děkuji. Nyní do diskuze je přihlášena paní poslankyně Gajdušková. Prosím, máte slovo. Děkuji, vážený pane předsedo, paní senátorko, vážená vládo, paní poslankyně, páni poslanci. Souhlasím, že navýšení příspěvku na péči, a to pro všechny osoby se zdravotním postižením, je velmi a velmi důležité. Původní senátní návrh řešil situaci u osob se zdravotním postižením, kterým byl přiznán příspěvek na péči ve 4. stupni, takzvané úplné závislosti u lidí mimo pobytové služby. Návrh řešil určitou nespravedlnost, kdy zákon u pobytových služeb stanovuje maximální výši úhrady klienta a zbytek doplácí zařízení či zřizovatel, tak jak to představila paní senátorka. Z praxe ale víme, že hranice, tedy chcete-li rozdíl mezi 4. stupněm úplnou závislostí a 3. stupněm těžkou závislostí, je velmi neostrá a mnohdy se liší skutečně nepatrně. Navrhujeme proto v logice původního senátního návrhu navýšení příspěvku na péči pro osoby se zdravotním postižením i ve 3. stupni, tedy těžké závislosti, a to o 4 000 korun měsíčně, tedy přibližně o 2/3 navrhovaného navýšení ve 4. stupni závislosti. Je nutné zdůraznit, že tyto peníze nejsou klasickým příjmem osoby se zdravotním postižením, ale slouží k nákupu služeb péče, bez který se osoby s těžkým zdravotním postižením neobejdou. Fakticky nemohou existovat. Předpokládané zvýšení příspěvku ve 3. stupni se dotkne přibližně 60 tisíc osob a z toho 5,5 tisíce dětí. A jeho náklad, předpokládaný náklad, bude 2890 milionů korun za rok. Vzhledem
K tomu, že navýšení se nemohlo promítnout před svým schválením do kapitoly Ministerstva práce a sociálních věcí pro rozpočet roku 2019, protože ještě tento návrh nebyl schválen, nebyl tedy v právním řádu, nerada, a musím říct, že skutečně nerada, budu navrhovat další pozměňovací návrh, kterým by se odložila účinnost od 1.7.2019 tak, aby Ministerstvo práce a sociálních věcí bylo schopno zajistit finanční pokrytí opatření. Nicméně zřejmě bude i další pozměňovací návrh, kterým by se datum účinnosti příspěvku ve třetím a čtvrtém stupni rozpojilo, což by bylo asi nejlépe, protože lidé, kteří jsou v tom čtvrtém stupni, už mají jakési očekávání, které bychom neměli zklamat. Závěrem mi dovolte ještě jednu poznámku. Náš návrh, který jsem v hrubých rysech předložila a ke kterému se v podrobné rozpravě přihlásím, je shodný s návrhem pana poslance a vzácného kolegy, pana poslance Kaňkovského. Je však komplexnější. Prosím proto sněmovnu o podporu společného záměru pana Kaňkovského a mého a schválení pozměňovacího návrhu, který je v systému zaveden potom pod čísle 1539 a ke kterému se přihlásím v podrobné rozpravě. Dále potom v podrobné rozpravě ještě načtu legislativně technické úpravy k předkládanému návrhu. Věřím, že návrh, senátní návrh a i ten náš pozměňovací rozšíření poskytnutí příspěvku na péči ve čtvrtém, tedy a i třetím stupni závislosti pro osoby zdravotně postižené získá podporu sněmovny a lidem se zdravotním postižením, tak to budeme moci alespoň trošičku v jejich těžkém údělu ulevit. Děkuji. Já vám děkuji, paní poslankyně. Jako další je přihlášen do obecné rozpravy pan poslanec Třešňák. Máte slovo. Hezký den, vážení kolegové. Já se budu snažit být maximálně stručný, protože o navýšení příspěvku na péči a původní senátní novele se zde vedla poměrně konstruktivní debata již během prvního čtení, kdy padlo nejen z mé strany mnoho důvodů, proč je vhodné navýšit i příspěvek právě ve třetím stupni závislosti pro domácí péči. A i již během toho prvního čtení jsem zde zmiňoval pozměňovací návrh vložený do systému pod číslem 1322, který navrhuje právě příspěvek ve třetím stupni navýšit na 11 000 korun. Nicméně po opravě dalších formálních nesrovnalostí v tomto pozměňovacím návrhu, tedy i úpravě, aby se navýšení týkalo skutečně všech věkových kategorií, se tedy pak v podrobné rozpravě přihlásím pouze k pozměňovacímu návrhu číslo 1646. Zároveň si zde dovolím i poznamenat, a uváděl jsem to paní ministryni i během jednání výboru, tedy že není úplně vhodné takové částky uvádět jako pevné částky přímo ve znění zákona, což blokuje vlastně pravidelnou valorizaci, a tak bych očekával nějaký komplexní vládní návrh, který toto bude řešit, a vlastně tím tak trochu navazuji i na příspěvek paní poslankyně Adamové Pekarové. Děkuji. Já vám děkuji. Jako další je přihlášena paní poslankyně Richtrová. Máte slovo. Děkuji za slovo. Vážené kolegyně, vážení kolegové, v podstatě v návaznosti na mého předřečníka, kolegu Petra Třešňáka, který předkládá pozměňovací návrh na navýšení na 11 000 korun ve třetím stupni závislosti. Budu se v podrobné rozpravě hlásit ještě k jednomu návrhu, a sice abychom přece jen nevytvořili tak velkou propast mezi těmi službami pobytovými a tím, jakou částku mohou čerpat lidé při té péči doma nebo při péči ambulantní. S ohledem na to, že samozřejmě jde jednak o částky velké a také
že v současné fázi přípravy rozpočtu už by nebylo nic takového možné zohlednit, tak ten můj pozměňovací návrh bude mít návrh účinnosti až od roku 2020, ale přeci jen ten výhled pro pobytové služby by měl být. Je to návrh na 16 200 pro osoby v těch pobytových zařízeních a ponechávající tu senátní částku 19 200 pro osoby ve čtvrtém stupni závislosti v té domácí péči. Počítali jsme to, co se týče počtu osob v různých stupních postižení podle čísel poskytnutých Ministerstvem práce a sociálních věcí. Když to srovnáme, tak vlastně ten alternativní návrh, který je pod číslem sněmovního dokumentu 1427 a který navyšuje péči mimo pobytové služby ve třetím stupni na 13 900 a 12 800 korun, tak ten má pozitivní dopad pro 91 000 osob a celkové odhadované náklady kolem 5,8 miliard korun. Tady to řešení, pokud bychom navýšili příspěvek pro třetí stupeň závislosti mimo pobytové služby na částku 11 000 korun a čtvrtý stupeň v pobytových službách na 16 200, tak by celkově tyto dva pirátské pozměňovací návrhy přinesly rozpočtové náklady 4,4 miliardy korun a pozitivní dopad pro zhruba 111 000 osob. Čili snažili jsme se hledat něco, co nevytvoří tak velké příkopy mezi poskytováním jednotlivých služeb a co umožní fungování vlastně lidí, kteří se v určitých regionech nedostanou k terénním službám a nemají šanci si v domácím prostředí vždy sehnat adekvátní pomoc, co třeba v tom čtvrtém stupni závislosti potřebují. Takže tolik stručně k těmto pozměňovacím návrhům. Já vám děkuji, paní poslankyně. Jako další je přihlášen do rozpravy pan poslanec Bauer. Prosím, máte slovo. Děkuji za slovo, vážený pane předsedo poslanecké sněmovny, dámy a pánové. Dovolte mi jenom zkráceně shrnout jednání, které mimo jiné probíhalo i za přítomnosti odborné veřejnosti na výboru pro sociální politiku a následně i stanovisko poslaneckého klubu Občanské demokratické strany. Já, jestli jsem pozorně na té diskuzi, kde se opravdu aktivně účastnila i odborná veřejnost na výboru pro sociální politiku, poslouchal, tak musím říci, že jsme se jak členové, tak odborná veřejnost na mnoha věcech zaprvé shodli. Na některé věci můžeme mít jenom lehce odlišné názory a za třetí je jedna věc, kterou jsme se na výboru pro sociální politiku nedozvěděli a možná, že se ji dozvíme dneska na jednání pléna poslanecké sněmovny. To, na čem jsme se, dá se říct, 100% všichni shodli, je, že jestli si někdo v současné situaci opravdu zaslouží přidat, tak jsou to ti, kteří se umí nejméně bránit, především zdravotně postižení, a proto je nutné, aby těmto lidem bylo prostřednictvím státního rozpočtu pomoženo a aby se jim přidalo, a proto i to výsledné hlasování výboru pro sociální politiku, který tento výbor podpořil ten senátní návrh. To za prvé. Za druhé, v té diskuzi bylo jednoznačné, že jsou některé věci, na kterých se lehce rozcházíme, a tady mám na mysli hlavně to, že jak už tady bylo řečeno některými mými předřečníky, skutečně ta neostrá hranice mezi třetím stupněm a čtvrtým stupněm je tak těžce uchopitelná, že některým, a já se mezi ně řadím, připadá, že pokud se bude přidávat pouze ve čtvrtém stupni postižení, že to není úplně dobrý nápad, protože to lehce znevýhodňuje ti díky té neostré hranici, kteří se nachází v jiných stupních. A posledně ten třetí bod, co jsme se nedozvěděli, ať už se to týkalo té senátní novely, ať už jsme diskutovali o jiných pozměňujících návrzích, tak je jednoznačné, že to má nějaký vliv na deficit státního rozpočtu, respektive na tu výdajovou stránku státního rozpočtu, a proto jsme opakovaně vyzývali paní ministryni práce a sociálních věcí, aby zaprvé vedla jednání
se zde nepřítomnou paní ministryní financí a informovala nejlépe výbor, samozřejmě i Poslaneckou sněmovnu, v jakém stavu se nachází diskuze o zabezpečení finančních prostředků na navyšování. A teď samozřejmě pouze Poslanecká sněmovna rozhodne, ke které variantě se přikloní, jestli se bude přidávat pouze ve čtvrtém stupni, což je senátní návrh, nebo se spíše přikloní k jiným variantám, například přidání ve třetím i čtvrtém stupni. Takže moc by mě potěšilo, jestli by i dnes na půdě Poslanecké sněmovny mohla zaznít informace, že ta jednání mezi Ministerstvem práce a sociálních věcí a Ministerstvem financí mají nějaký posun a k jaké variantě a v jakém objemu finančních prostředků se počítá. Ať už ta účinnost bude od 1.1. nebo od poloviny příštího roku, s jakými financemi se počítá, nebo jestli se vůbec něčím počítá. To je první část toho mého vystoupení. Ta druhá je, chtěl bych vás jenom informovat, že prostřednictvím mému návrhu, který byl zanesen do systému jako sněmovní dokument číslo 1530, jsem jménem poslaneckého klubu Občanské demokratické strany předložil tento návrh. Jehož podstatu je zaprvé navrhuji rozšíření zvýšení příspěvku na péči i ve třetím stupni, to znamená, že se přidává podle těch tabulek, které jsou součástí velmi složitého propočtu toho pozměňující návrhu, přidává se ve třetím i čtvrtém stupni. Za druhý, ten podstatou toho návrhu je, že se navrhuje zvýšení příspěvku na péči u každé osoby, které byl příspěvek na péči přiznán, tedy bez rozdílu, zda se jedná o člověka žijícího v přirozeném prostředí nebo v pobytové sociální službě či v dalších zařízeních, ať už je to třeba dětský domov nebo hospicová péče. A třetí nedílnou součástí tohoto pozměňujícího návrhu je i změna účinnosti, v tomto případě od 1.7.2019. Děkuji. Děkuji. Jako další je do rozpravy přihlášen pan poslanec Sklenák, připraví se paní poslankyně Dražilová. Prosím, máte slovo, pane poslanče. Děkuji, vážený pane předsedo, vážené kolegyně, vážení kolegové. Už první čtení tohoto zákona jasně ukázalo, že má velkou podporu. Já jsem v podstatě nezaznamenal z žádného poslaneckého klubu, že by nepodporoval zvýšení příspěvku na péči ve čtvrtém stupni, a vlastně hned od počátku jsme se tady spíš bavili o tom, že přijdou pozměňovací návrhy, které budou řešit ten třetí stupeň, a v podstatě i tady z toho, co zde zaznívá dnes, je to patrné. V čem se ty jednotlivé návrhy liší, je samozřejmě výše příspěvku ve třetím stupni a pak právě to, o čem mluvila už kolegyně Gajdůšková, a to je účinnost, protože samozřejmě ten dopad do státního rozpočtu je velký, je to v miliardách. A jsou zde návrhy tedy odložit účinnost tak, aby se státní rozpočet s tím mohl vypořádat. Já za sebe musím říct, že mně tyto návrhy nejsou příliš sympatické, protože těm lidem to my jako politici slibujeme už hodně dlouho. Proto možná je i taková shoda v této poslanecké sněmovně, protože to téma je poměrně vydiskutované. Už minulá poslanecká sněmovna projednávala zvýšení příspěvku na péči ve čtvrtém stupni, bohužel nebylo to schváleno. A ti lidé, věřte mi, a věřím, že to víte, že vám to nemusím říkat, to sledují velmi pečlivě, sledují naše jednání zde v poslanecké sněmovně a v podstatě čekají na to velmi netrpělivě. A kdybychom tedy zase jim sdělili, že to odložíme, tak by byli určitě zklamaní, a myslím si, že byť musíme zohledňovat státní rozpočet, tak tohle by měla být priorita, protože jestli si to někdo zaslouží, tak jsou to skutečně tito lidé. Takže já přicházím s pozměňovacím návrhem, ke kterému se přihlásím v podrobné rozpravě, a konkrétně spočívá v tom, že bychom rozdělili účinnost pro ten čtvrtý stupeň, ta by nastala prakticky okamžitě, respektive tedy následující měsíc po schválení a nebo výjití ve sbírce, a ten třetí stupeň bychom odložili od 1.7. příštího roku. To se mi zdá jakýsi kompromis, se kterým by se mohl vypořádat i státní rozpočet, a v podstatě bychom tedy i schválili ten senátní návrh v té podobě, v jaké byl předložen.
A když už mám slovo, ještě mi dovolte, abych zareagoval na průběh rozpravy, konkrétně na návrh, který avizovala paní kolegyně Pekarová. Já souhlasím s tím, že by bylo vhodné najít nějaký mechanismus, kterým by se zvyšoval příspěvek na péči automaticky, abychom nemuseli my jako parlament v určitých periodách se tímto zabývat a hledat výši zvyšování těchto příspěvků, ke kterému bude muset samozřejmě s postupující inflací v budoucnu docházet. Nicméně to navázání na minimální mzdu mi přijde krajně nevhodné. Už proto, že vidíte, že na příspěvku na péči, na zvýšení příspěvku na péči se zhodne v podstatě celá sněmovna odprava až doleva. Naopak na zvyšování institutu minimální mzdy se neshodneme jak málo na čem jiném. To je vždy předmětem velkých dohadů a proto spojovat tyto dvě věci a navazovat jednu na druhou skutečně považuji za neúplně šťastný, takže tento návrh podporovat nebudeme. Děkuji vám. Děkuji. Další je přihlášena paní poslankyně Dražilová, připraví se pan poslanec Kaňkovský. Děkuji za slovo. Dovolte mi, abych i já odůvodnila svůj poslanecký návrh a sdělila tak stanovisko našeho klubu. Jak již zde bylo řečeno, shodujeme se všichni v tom, že lidem v nejtěžších stupních je potřeba příspěvek na péči zvýšit. Jako předkladatelka tedy souhlasím se zvýšením příspěvku na péči osobám ve čtvrtém stupni, které nevyužívají pobytové sociální služby, protože, a to zde už také padlo, skutečně z průzkumu vyplývá, že naprostá většina těchto osob a stárnoucích seniorů nemá o život v zařízeních ústavního typu zájem a chtějí žít v domácím prostředí. U této skupiny osob navrhují zvýšení o 4 000 korun. Souhlasím také s tím, že v důsledku přijetí senátního návrhu tak, jak byl poslanecké sněmovně předložen, by došlo k velké disproporci mezi příspěvky na péči ve třetím a čtvrtém stupni, protože skutečně ta hranice je velmi křehká a často velmi kritizovaná a také důvodem pro odvolání. Z výše uvedených důvodů proto navrhuji zvýšení těmto osobám ve třetím stupni o 3 000 korun měsíčně. Dojde tak k rovnoměrnému zvýšení příspěvku na péči pro všechny osoby ve dvou nejzávažnějších stupních závislosti, jejichž pobyt v domácí péči obvykle vyžaduje celodenní péči a zapojení i více osob. Vzhledem k tomu, že s navýšením není počítáno v návrhu rozpočtu na rok 2019, navrhuji posunout účinnost této novely zákona od 1. července 2019. Takto by to znamenalo navýšení státního rozpočtu od té poloviny roku o 1,7 miliardy korun. Děkuji. Děkuji. Pan poslanec Kaňkovský a připraví se pan poslanec Juránek. Dobré odpoledne, vážený pane předsedo, vážení členové vlády, milé kolegyně, vážení kolegové. Za klub KDU-ČSL jsem zde deklaroval už v prvním čtení, že my podporujeme senátní návrh novely týkající se navýšení příspěvku na péči ve čtvrtém stupni. A také jsem zde deklaroval, že vidíme problém v té diskrepanci, a už to tady dneska mnohokrát zaznělo, která by vznikla mezi výší příspěvku ve čtvrtém a třetím stupni. Zmínil jsem tady i to číslo, že by to bylo více než 8 000 korun, což považujeme při té neostré hranici mezi těmi případy nebo mezi řadou případů, které mají třetí nebo čtvrtý stupeň, že by to vzneslo poměrně velký neklid už do tak poměrně svízelné problematiky. Proto jsme avizovali a také jsme tak učinili, že předložíme pozměňovací návrh, který bude přijde s navýšením příspěvku na péči i ve třetím stupni. Také jsme avizovali tu částku, že se bude jednat o 4 000 korun. Je to z poměrně složitých propočtů, tak aby to bylo proporcionální právě mezi těmi stupni. A protože vím, že jak je těžké hledat kompromis právě i mezi těmi rozpočtovými náklady,
tak jsme připravili do garančního výboru tři varianty. Prioritou je navýšení příspěvku na péči ve třetím stupni o 4000 korun. Už tady o tom hovořila paní poslankyně Gajdušková. Připravili jsme ale i další dvě varianty, a to navýšení ve třetím stupni o 3500 nebo o 3000 korun. Garanční výbor tyto návrhy projednal, zatím vlastně k němu ani k žádnému z nich nepřijal kladné stanovisko. Nicméně ta diskuze, která proběhla na výboru, byla podle mě velmi konstruktivní a ukázala na to, že si všichni uvědomujeme, že současný systém vlastně, a hovořila zde o tom i kolegyně Pekarová Adamová, je nevyhovující. My jsme hovořili o těch částkách, já jsem přesvědčený o tom, že tam je víc nevyhovujících faktorů, jedním z nich je i ten systém posuzování. Ta dnešní vlastně škála 10-bodového hodnocení právě přináší u těch nejtěžších postižení někdy velmi, velmi složité rozhodování, systém odvolání a mnohdy skončí tyto případy i u soudu. To znamená, já bych v rámci této diskuze chtěl požádat paní ministryni, aby v rámci přípravy další novely zákona o sociálních službách vzala i tuto diskuzi v potaz a hledala nový způsob posuzování příspěvku na péči, tedy posuzování stupně závislosti. Vzhledem k tomu, že mnou avizované pozměňovací návrhy na navýšení příspěvku na péči ve třetím stupni neprošly v garančním výboru, budu načítat dnes v podrobné rozpravě tento samý návrh i zde. Opět se jedná teda o variantní řešení. Prioritou je navýšení příspěvku na péči ve třetím stupni o 4000 korun, ale jsou zde i varianty 3,5 a 3000 korun. Já bych vás chtěl požádat o to, abychom pak v rámci projednávání garančního výboru a i projednávání zde ve třetím čtení se skutečně velmi hluboce zamysleli nad tím, jak najít ten kompromis, a já se vůbec nebráním o to podpořit návrh některého jiného poslaneckého klubu, protože tady si myslím, že by nemělo jít primárně o politické tričko, ale o to, abychom dokázali ten systém nastavit tak, aby jak těm postiženým ve třetím, tak čtvrtém stupni to přineslo profit, nikoliv aby to jedné skupině přineslo obtíže. Takže to bude jeden pozměňovací návrh, ke kterému se přihlásím v podrobné rozpravě, a můžeme diskutovat o tom, jestli ten náš návrh je více či méně komplexní. Já bych tady možná malinko nesouhlasil, jinak taky pro mě s velmi váženou kolegyní poslankyní Gajuškovou, jestli je to o komplexnosti toho návrhu. Já si myslím, že to je trošičku spíš o jiném přístupu, ale jde o to, abychom dokázali najít systém, který bude nejvíc funkční. My jsme ale do druhého čtení připravili ještě jeden pozměňovací návrh a ten vychází také z diskuze, která byla poměrně dlouhá, ale myslím si, že velmi přínosná ve výboru pro sociální politiku, a ta diskuze se týkala právě toho, zda to rozdělovat, jestli skutečně navyšovat příspěvek na péči, a teď se bavím hlavně o tom čtvrtém stupni, pouze těm poživatelům, těm osobám, které jsou v domácím prostředí, anebo zda je na místě k tomu samému přistoupit i v těch pobytových sociálních službách. Na to jsou různé názory, nicméně po diskuzi jednak s asociací poskytovatelů, ale i s těmi běžnými provozovateli se domnívám, že do budoucna je potřeba řešit i situaci pobytových sociálních služeb. Ono to není jenom o tom příspěvku na péči, ale je to o celkové koncepci financování pobytových sociálních služeb. Teď v tomto případě přicházíme s návrhem, abychom navýšili příspěvek na péči alespoň v tom čtvrtém stupni o stejnou částku, o kterou chceme navyšovat u poživatelů, kteří jsou v domácím prostředí. Nicméně vzhledem k rozpočtovým nákladům a hlavně ke změně systému, který by to přineslo, zde navrhujeme odloženou účinnost až od 1.1.2021. A zároveň říkáme, že si myslíme, že je potřeba to i rozpočtově krýt, a tady zase po jednání s poskytovateli jsme přesvědčeni o tom, že řešením by bylo zasáhnout do dotační politiky a o tu samou částku, o kterou bychom navyšovali příspěvek na péči v pobytových sociálních službách, o to ponížit dotaci právě pro pobytové sociální služby. Takto je koncipován ten pozměňovací návrh. Samozřejmě by to potom vyžadovalo při další novelizaci zákona o sociálních službách řešit i výši dotací pro pobytové sociální služby. Takže to bude druhý pozměňovací návrh, ke kterému se potom přihlásím v podrobné rozpravě. Děkuji vám za pozornost.
Děkuji. Poprosím pana poslance Juránka, který je v tuto chvíli přihlášen jako poslední do obecné rozpravy. Vážený pane předsedo, vážené paní ministryně a pane ministře, kolegové a kolegyně, já bych byl rád, abychom se na to podívali ještě z úplně jiného pohledu, a to z toho pohledu ku podivu finančního. Tadyhle, když se rozhodneme pomoci, a teď bych řekl nejenom ve čtvrtém stupni, ale i ve třetím stupni, tak na tom stát vydělá. Vydělá na tom, že jsou lidé, kteří se chtějí ve své rodině postarat o svoji maminku, o svoji babičku, a vydělá na tom velmi výrazně. Náklady, které jsou, a já teď mluvím ze zkušenosti z Jihomoravského kraje, tak náklady, které se vynaloží z hlediska státu na jednu osobu v pobytovém zařízení, tak jsou přibližně třikrát vyšší, než když se o to dítě starají, ona už vlastně ta maminka je jako dítě, tak se o ně starají doma. Tato záležitost stojí za propočítání a máme tam vlastně obrovskou rezervu. V tuto chvíli stárneme, to znamená, to do budoucna bude také znamenat, že budeme moci postavit o něco méně těch dalších pobytových zařízení, ne že by nám teď dostačovali, ale znamená to dlouhodobě velikou úsporu. A jako znovu říkám, jenom si to spočítejte, je to trojnásobek a můžete se o tom přesvědčit, je to přibližně trojnásobek, ono je to v každém kraji trochu jiné, takže proto neříkám přesná čísla, ale můžete si je ověřit. Ta druhá věc, kde stát šetří a šetřit by neměl, je potom ještě na důchodech. Já tady můžu uvést příklad i přímo své vlastní ženy, která se starala 9 roků o svoji maminku. A výsledkem bylo, že jako bankovní úřednice bere v současné době po všech navýšeních důchod 6100 korun. Ujišťuji vás, že kdyby se nestarala 9 roků o svoji maminku, tak by brala víc, než je průměrný důchod. Můžete si to v celku ověřit a napočítat. To znamená, my tady vlastně nabízíme, že pokud tady bude fungovat model, ve kterém využijeme rodinu jako takovou, tak se můžeme právě krásným způsobem dopracovat k tomu, že tam můžeme počítat i plusy v tom rozpočtu. A tady nemluvím o tom, jaké jsou teď v tuto chvíli jenom pozměňovací návrhy, ale až o nich budeme hlasovat ve třetím čtení, tak se budu snažit podpořit tady tuto záležitost vždycky směrem k té rodině. Je to lidovecké a je to záležitost lidská. A já k ní vyzývám i všechny ostatní a prosím jenom, abyste si dopočítali i ty plusy, které zde jsou. A tady chci jenom říct ještě jednu věc. Svého času se podařilo prosadit, že u zákonů se píše, jaký dopad to má na veřejné rozpočty. A bylo by dobře říci, že tady by to mělo velmi výrazný tenhle ten dopad, a bylo by dobré vždycky u těch zákonů si ověřit i ty kladné položky, které to v rámci rozpočtu přinese. Prosím, výpočet je možný, čísla jsou běžná a prosím, abyste potom si po ověření toho, jaké plusy, které nejsou uvedeny momentálně v materiálu, to přináší, abyste zvážili podporu některých pozměňovacích návrhů, které směřují k tomu, aby ta podpora byla nejenom ve čtvrtém, ale i ve třetím stupni. Protože jestli se zde mohu ještě reagovat na jednoho ze svých předřečníků, ano, mluvilo se, že na minimální mzdu se to těžko navazuje, ale jestli chcete, aby tam nebyla ta nespravedlnost, tak ta částka na osobu ve třetím stupni by měla být vyšší, než je minimální mzda. A s ohledem na to, že tam máme poměrně velkou rezervu toho trojnásobku, tak jsem přesvědčený o tom, že se dá tahle cesta najít. Samozřejmě v tuto chvíli máme nějaké pozměňovací návrhy, které k tomu směřují. A já doporučuji vaší pozornosti před vaším rozhodnutím si ověřit informace, které jsem vám teď dal. Já vám děkuji, pane poslanče, a ještě se přihlásila paní poslankyně
Aulická Jírovcová, máte slovo. Děkuji, pane předsedo, za slovo. Vážené kolegyně, kolegové, já nebudu dlouhá, protože mý předřečníci vlastně tak nějak už všechno řekli. Bavili jsme se i o nesystémovosti jednotlivých návrhů a s tím možná i budoucí změna financování sociálních služeb. Já se vracím k tomu, a myslím, že to říkal můj kolega Kaňkovský, vrátím se k tomu schválně, protože my tady řešíme, a hodně to slyšíme i v médiích, že se bavíme o navýšení ve čtvrtém, potenciálně ve třetím stupni, ale jenom do té domácí péče, a samozřejmě nás oslovují i poskytovatelé sociálních služeb, kteří v tom vidí velikou nespravedlnost a my se jim opravdu na druhou stranu nemůžeme vidět. A divit. A s tím souvisí právě to, že i nás docela mrzí, ale možná to bude vlastně i změnou vedení Ministerstva práce a sociálních věcí, kdy se nám posunula celá ta novela velká sociálních služeb a kde by mělo právě dojít k tomu financování nebo ke změně financování služeb sociálních, po kterém kraje i obce opravdu volají ve velké míře. A tam bychom právě chtěli řešit i tu otázku, nechci říct kompenzace, ale obecně té situace kolem příspěvku na péči právě pro poskytovatele sociálních služeb nebo jiným způsobem, vlastně jak by se řešila ta jejich otázka toho financování. Každopádně za KSČM jsme říkali dlouhodobě, že valorizován příspěvek na péči, ať už v jakémkoliv stupni, nebyl opravdu dlouhodobě a v tom čtvrtém i třetím stupni to vnímáme jako pro ty nejpotřebnější. Je to opravdu potřeba. A jsem ráda, že i napříč politickým spektrem se došlo ke shodě, že pokud máme tady senátní návrh na čtvrtý stupeň, tak musíme vlastně hovořit i o třetím stupni. Jsme ale si vědomi, že vlastně ten návrh se projednává, už jsem byla upozorněna několikrát, že bych neměla říkat, že je to schválně, ale prostě se projednával v období před komunálními volbami a i v období, kdy se schvaluje už státní rozpočet a tím pádem už není zahrnut ani vlastně toto asi budoucí navýšení do státního rozpočtu na rok 2019 a proto si myslím, že je i zcela logické, aby pokud se to schválí a v určité výši, jak ve čtvrtém, ve třetím stupni navýšení, tak od 1.7.2019 a je to především z důvodu toho, aby se jak Ministerstvo práce a sociálních věcí, tak ale i Ministerstvo financí dohodlo, kde vlastně v té podobě na rok 2019 se pohybuje kolem 2,5 miliard, aby našli tyto peníze, aby šly opravdu těm nejpotřebnějším a pomohlo se lidem a samozřejmě pak na rok 2020 asi i v plné částce těch 5 miliard. Takže za KSČM samozřejmě jednoznačně podporujeme navýšení v obou stupních, znamená ve čtvrtém i ve třetím. Děkuji. Děkuji. S faktickou poznámkou paní poslankyně Richterová. Poté faktická poznámka, pan poslanec Kaňkovský. Prosím, vaše 2 minuty. Jenom pokud jsem to slyšela mylně, tak bych ráda zdůraznila, že není pouze tento návrh ohledně pobytových služeb, ale právě i v Pirátech jsme po diskuzích s poskytovateli dospěli k tomu, že skutečně ten rozpor nesmí být tak hluboký a předkládáme návrh, který by ale měl odloženou účinnost až od roku 2020 kvůli tomu rozpočtu. Takže jenom faktické dopřesnění, že budeme potom ve sněmovně debatovat o několika návrzích týkajících se právě míry navýšení i do těch pobytových služeb. Děkuji. A poprosím pana poslance Kaňkovského s faktickou poznámkou. Ještě jednou dobré odpoledne. Já jenom ještě krátce k paní poslankyni Aulické prostřednictvím pana předsedajícího. Není to nějaká námitka, spíš doplnění a zároveň dotaz směrem k paní ministryni práce a sociálních věcí a k paní ministryni financí. My tady hovoříme o těch rozpočtových nákladech týkajících se hlavně těch pobytových sociálních služeb a samozřejmě teda i příspěvku na péči obecně.
My jsme hovořili na výboru pro sociální politiku o tom, že je nezbytně nutné, aby došlo k jednání mezi vedením rezortu Ministerstva práce a sociálních věcí a Ministerstva financí. A já bych se chtěl dotázat obou paní ministryní, zda už k takové schůzce došlo a zda existuje v tuto chvíli pozice vlády právě k tomu, jakým způsobem řešit příspěvek na péči v tom třetím stupni, případně komplexně i ve třetím a čtvrtém stupni. Protože my si všichni uvědomujeme, že ty rozpočtové náklady nás neminou, že je skutečně musíme najít. Nicméně jako vedení obou těchto klíčových rezortů pro tuto oblast bych chtěl požádat o jejich vystoupení a stanovisko, jak se v tuto chvíli k tomu vláda staví. Děkuji. Děkuji. Tak, ptám se, zda má ještě někdo zájem vystoupit v obecné rozpravě v tomto bodu. Jestliže tomu tak není, končím obecnou rozpravu. Ptám se paní navrhovatelky, zda po obecné rozpravě má zájem o závěrečné slovo. Nemá. Paní zpravodajka nemá. Takže žádný návrh na vrácení nezazněl. Já tedy zahajuji podrobnou rozpravu a připomínám, že pozměňovací a jiné návrhy přednesené v podrobné rozpravě musí být vždy odůvodněny. Jako první je přihlášena paní poslankyně Adamová Pekarová. Děkuji ještě jednou za slovo. Dámy a pánové, já jsem svůj pozměňovací návrh, tedy obě jeho varianty, představila již v obecné rozpravě a tímto se k němu hlásím. Jedná se o sněmovní dokument pod číslem 1524. Zároveň jsem avizovala, že předložím ještě návrh doprovodného usnesení a dovolte mi, abych jej tedy předložila nyní, protože jsem se mylně vyjádřila v obecné rozpravě, že ji budu předkládat ve třetím čtení. Byla jsem upozorněna, že je nutné v tuto chvíli, to poprvé, co předkládám doprovodné usnesení, tak mi tuto chybu promiňte, prosím. A tedy věnujte, prosím, pozornost textu, který předkládám, je to jedna jediná věta. Poslanecká sněmovna žádá vládu, aby do 1. září 2019 připravila předvídatelný valorizační mechanismus navyšování příspěvku na péči ve všech stupních závislosti s navázáním na pevně daný ekonomický ukazatel. Já samozřejmě dám jak paní zpravodajce, tak panu předsedovi a žádám vás tímto o jeho podporu. Děkuji. Děkuji. Jako další v podrobné rozpravě pan poslanec Třešňák. Tímto bych se chtěl přihlásit, jak jsem avizoval v obecné rozpravě k pozměňovacímu návrhu číslo 1646 a myslím, že to odůvodnění zaznělo jak v té obecné rozpravě, tak i uvedeno v důvodové zprávě v příloze tohoto pozměňovacího návrhu. Děkuji. Další paní poslankyně Richterová. Já bych se ráda přihlásila ke svému pozměňovacímu návrhu číslo 1650 a protože jsme měli technické problémy s systémem, tak ho tady nechám i vytištěný písemně paní zpravodajce. Takže 1650 je to pozměňovací návrh týkající se toho navýšení i do pobytových služeb. Děkuji. Další pan poslanec Bauer. Vážené kolegyně, kolegové, já se tímto přihlašuji ke sněmovnímu dokumentu číslo 1530, jehož nedílnou součástí je i podrobná důvodová zpráva, včetně přiložených tabulek. A samozřejmě platí, že o tomto pozměňujícím návrhu jsem rámcově hovořil ve své řeči v rámci obecné rozpravy. Děkuji. Děkuji. Poprosím pana poslance Sklenáka. Já se tedy přihlašuji k pozměňovacímu návrhu, který jsem v obecné rozpravě představil, který tedy zvyšuje příspěvek na péči ve třetím stupni osobám mimo pobytové služby o 4 000 s účinností od 1. července 2019 a účinnost zvýšení ve čtvrtém stupni vzhledem k aktuálnímu datu, tak abychom předešli případným problémům s výplatou příspěvku, stanoví prvním dnem druhého kalendářního měsíce následujícího po jeho vyhlášení. Tento pozměňovací návrh je v systému veden pod číslem 1648.
Děkuji. Další je přihlášena paní poslankyně Dražilová. Prosím, máte slovo. Děkuji, já se přihlašuji ke svému pozměňovacímu návrhu, který je evidován pod číslem 1642. Který jsem také zdůvodnila v obecné rozpravě a dovolím si ještě předložit následující pozměňovací návrh na změnu účinnosti zákona, který zní článek 3, účinnost, tento zákon nabývá účinnosti dnem 1. července 2019. Děkuji. Další je přihlášena do podrobné rozpravy paní poslankyně Gajdůšková. Vážený pane předsedo, paní poslankyně, páni poslanci, vážená vládo, paní senátorko, přihlašuji se tímto k pozměňovacímu návrhu, který je v systému vložen pod číslem 1539 s jeho zdůvodněním s výjimkou bodu 7 tohoto pozměňovacího návrhu, který z návrhu vypouštím. Současně si dovolím načíst nový pozměňovací návrh, který zní v článku římská 3 se slova 1. ledna 2019 nahrazují slovy 1. července 2019. Tento návrh zdůvodňuji nutnou legislavagancí, omlouvám se, a zajištěním finančního pokrytí předkládaného pozměňovacího návrhu. Dále ještě si dovolím načíst jeden pozměňovací návrh, tak jak jsem avizovala již v obecné rozpravě se zdůvodněním zhruba takto. Pozměňovací návrh k senátnímu návrhu obsahují změnu paragrafu 11 odstavec 1 a 2 písmeno C, kdy je navrženo zvýšit příspěvek na péči i pro stupeň římská 3 těžká závislost. S ohledem na tuto skutečnost je současně navrhováno zrušení odstavců 2 a 3 paragrafu 12 zákona. Tato skutečnost však není promítána do ostatních ustanovení zákona, do paragrafu 13 odstavce 2 a paragrafu 21 odstavce 2 písmeno E. To jsou legislativně technické úpravy. Toto promítnutí ale je potřeba vložit do celého znění odstavce paragrafu 22 odstavce 3, který tedy bude znít odstavec 3, přeplatek na vyplacených částkách zvýšení příspěvku podle paragrafu 12 odstavce 2 nevzniká za kalendářní měsíce, za které nárok na toto zvýšení příspěvku zanikl, pokud příjemce příspěvku prokáže, že za tyto kalendářní měsíce vznikl témuž dítěti nárok na zvýšení příspěvku podle paragrafu 12 odstavce 1 písmeno A. Obdobně to platí pro přeplatek na zvýšení příspěvku podle paragrafu 12 odstavec 1 písmeno A, je-li prokázáno, že vznikl nárok na zvýšení příspěvku podle paragrafu 12 odstavce 2. Děkuji vám. Dobré odpoledne, paní poslankyně, páni poslanci, členové vlády. Děkuji za vystoupení paní poslankyni a nyní poslední zatím přihlášený v podrobné rozpravě pan poslanec Vít Kaňkovský. Pane poslanče, máte slovo. Dobré odpoledne, vážený pane místopředsedo, vážení členové vlády, milé kolegyně, vážení kolegové, jak už jsem avizoval v obecné rozpravě, chci se přihlásit ke dvěma pozměňovacím návrhům. První pozměňovací návrh je pod číslem sněmovního dokumentu 1365. Je to již avizované navýšení příspěvku na péči ve třetím stupni u osob, které jsou poživateli příspěvku na péči a jsou v domácím prostředí. Jsou tam tři varianty. Varianta C o 4 000 korun, varianta B o 3,5 000 korun a varianta A o 3 000 korun. Ten druhý pozměňovací návrh, který jsem také avizoval, se týká problematiky příspěvku na péči ve čtvrtém stupni u poživatelů, kteří jsou v pobytových sociálních službách.
Tak jak jsem avizoval, zde přistupujeme k tomu, že navrhujeme navýšení na stejnou úroveň jako u pacientů v domácím prostředí, to znamená na 19 200 korun ve čtvrtém stupni, to znamená úplné závislosti. Ale vzhledem k tomu, že je to poměrně výrazný zásah do rozpočtu a je potřeba to promítnout i do dotačního titulu, tak navrhujeme odloženou účinnost od 1. ledna 2021. Zároveň to předpokládá, a tady se znovu obracím na paní ministryni práce a sociálních věcí, při další novelizaci zákona o sociálních službách přípravu revize dotačního titulu na financování sociálních služeb v krajích, a tam bych byl rád, kdyby se promítly i další změny, to znamená výše koeficientů pro jednotlivé kraje, které se ukazují, že jsou ne zcela vyhovující, i některé další problémy, které v rámci financování sociálních služeb jsou. A pevně doufám, že když jsme dnes tady na plénu neslyšeli stanovisko paní ministryně, ani paní ministryně Maláčové, ani paní ministryně Schillerové, že se to dozvíme alespoň na garanční výboru a poté ve třetím čtení, nebo respektive před hlasování ve třetím čtení. Děkuji vám za pozornost. Děkuji panu poslanci Vítu Kaňkovskému a to byl poslední přihlášený v podrobné rozpravě. Ptám se, kdo se dál hlásí z místa. Ještě kolega Kaňkovský jednou přihlášku. Prosím, pane poslanče. Pardon, já se velmi omlouvám. Já jsem v rámci odůvodňování toho druhého návrhu zapomněl přečíst číslo toho sněmovního dokumentu, takže ten druhý pozměňovací návrh, který se týká těch pobytových sociálních služeb, je to číslo sněmovního dokumentu 1647. Děkuji. Dobře, tak teď máme snad všechno. Hlásí se někdo do podrobné rozpravy? Není tomu tak, podrobnou rozpravu končím. Ptám se paní zpravodajky, jestli padl nějaký návrh, který lze hlasovat ve druhém čtení, paní zpravodajko? Není tomu tak. Tak děkuji paní senátorce, děkuji zpravodajům, tohoto tisku všem vystupujícím a končím druhé čtení tohoto návrhu, tedy bod číslo 18 našeho schváleného pořadu schůze. Nyní budeme pokračovat podle změněného pořadu, tak jak byl schválen dnes po 14. hodině, a budeme se zabývat bodem číslo 12. Jde o návrh poslanců Ivana Bartoše, Jakuba Michálka, Radka Holomčíka a dalších na vydání zákona, kterým se mění zákon číslo 106 roku 99 sbírky o svobodném přístupu k informacím ve znění pozdějších předpisů a zákon číslo 340 roku 2015 sbírky o zvláštních podmínkách účinnosti některých smluv, uveřejňování těchto smluv a o registru smluv, zákon o registru smluv ve znění pozdějších předpisů. Jde o sněmovní tisk 50, jsme ve druhém čtení a předložený návrh uvede za navrhovatele pan poslanec Jakub Michálek. Než se ujme slova, požádám, aby u stolku zpravodajů zaujal místo pan poslanec Ondřej Profant. Také žádám o to, aby byli připraveni pan poslanec Janulík, paní poslankyně Válková, případně pan poslanec Jan Bartošek, kteří jsou zpravodaji tohoto tisku. Nyní tedy, pane zástupce navrhovatelů, máte slovo úvodu druhého čtení. Děkuji za slovo, vážený pane místopředsedo, vážené kolegyně, vážení kolegové. Děkuji vám, že jste podpořili zařazení druhého čtení zákona, který novelizuje zákon o registru smluv, zákon o svobodném přístupu k informacím, abychom ho mohli projednat na dnešním jednání poslanecké sněmovny. Jsme ve druhém čtení, je zde návrh od garančního výboru, který je poměrně podrobný a který řeší některé výhrady k, řekněme, vymezení povinných subjektů v paragrafu 2 odstavec 1 zákonu o svobodném přístupu k informacím. Byl zde avizován jeden pozměňovací návrh, který se nestihl nějakým nedopatřením projednat na výboru pro veřejnou správu, takže ten očekávám, že načte pan poslanec Kalous. A já, jak jsem v podstatě avizoval, tak načtu ještě pozměňovací návrh, který se týká bezpečnosti, zejména třeba i na bezpečnostní opatření k provozu jaderných elektráren a podobně k ČEZu. To podstatné, co vyplývá z dosavadního projednání návrhu zákona v poslanecké sněmovně, je, že my jsme ustoupili od toho původního záměru jít k té, řekněme,
dalekosáhlé transparenci a byli jsme ochotni přistoupit na ten kompromis, aby společnosti, jako je ČEZ, jako jsou České dráhy, ve kterých je majoritní nebo 100% podíl státu, zveřejňovaly smlouvy ve stejném režimu jako národní podnik Budějovický Budvar, který už dneska zveřejňuje, dokonce odvedl historicky rekordní částku do státního rozpočtu, 500 000 000 korun, k tomu ho vyzvala vláda. Takže myslím si, že se ukázalo historicky, že zveřejňování smluv funguje a nemusí nutně vést k ohrožení konkurenceschopnosti na trhu. Takže dnes předpokládám, že načteme ty pozměňovací návrhy a doufám, že ta podpora vytrvá i do třetího čtení. Děkuji zástupci navrhovatelů, panu poslanci Jakubu Michálkovi. Návrh jsme v prvém čtení přikázali k projednání výboru pro veřejnou správu a regionální rozvoj jako výboru garančnímu. Dále byl tisk přikázán ústavně právnímu výboru, výboru petičnímu, výboru pro bezpečnost a hospodářskému výboru. Usnesení výboru vám byla doručena jako sněmovní tisky 50/3-9. Petiční výbor předložil záznam, který byl doručen jako sněmovní tisk 50/2. Nyní požádám zpravodaje výboru pro veřejnou správu a regionální rozvoj pana poslance Ondřeje Profanta, aby nás informoval o návrhu, projednání návrhu ve výboru, případně pozměňovací návrhy odůvodnil. Pane zpravodaji, máte slovo. Tak, dobré odpoledne. Výbor pro veřejnou správu tento návrh teda projednal, a pokud sněmovna netrvá na plném znění, tak já pouze shrnu meritum usnesení. Všechno je ve sněmovním dokumentu 50/7, takže plnou verzi najdete na internetových stránkách. Výbor pro veřejnou správu a regionální rozvoj doporučuje tisk se dvěma pozměňovacími návrhy. První, jak už zaznělo předkladatelem, je návrh pana poslance Kalouse, který navrhuje nahradit současnou definici paragrafu 2 bodu prvního v zákoně 106, kde je dneska velmi stručná definice povinnými subjekty, které mají podle tohoto zákona povinnost poskytovat informace vztahující k jejich působnosti, jsou státní orgány, územní samosprávné celky a jejich orgány a veřejné instituce. Definicí z body A až J, které jsou v usnesení, kde je to velmi podrobně rozepsáno na takové pojmy, jako jsou dobrovolné svazky obcí, zdravotní pojišťovny a podobně. Takže výklad zákona bude mnohem jednodušší a myslím si, že bude výrazně víc bezesporný, protože dneska se opakovaně objevují pochybnosti. A druhý návrh pozměňovací, který doporučil výbor pro veřejnou správu, je informační příkaz, což je možnost, že by odvolací orgán nařídil informaci vydat namísto vyžádání nového rozhodnutí, které může být opět odmítavé. Tak ještě jednou doplním, že všechno je ve sněmovním dokumentu 50/7 a pokud nikdo nemá nábytek, nebudu číst plné podrobnosti usnesení. Děkuji panu zpravodaji výboru pro veřejnou správu a regionální rozvoj jako zpravodaji garančního výboru. Ptám se, jestli mají poslankyně Helena Válková nebo poslanec Jan Bartošek zájem vystoupit jako zpravodajové. Není tomu tak, ani to není potřeba a můžeme tedy otevřít obecnou rozpravu, do které je jako první přihlášen pan poslanec Adam Kalous. Připraví se pan poslanec Michálek v rozpravě. Pane poslanče, máte slovo. Děkuji, vážený pane předsedající, vážené dámy, vážení pánové. Dovolte mi jenom se malinko vrátit na konec minulého volebního období a upozornit na složitost dosažení křehkého kompromisu, který právě vyústil v přijetí novely zákona o registru smluv. Podle mého názoru ta předložená pirátská verze zákona, která je velmi ambiciózní, tak může narušit a jakoby zasáhnout do tohoto kompromisu,
který byl složitě vyjednán a který je v účinnosti teprve od 18. srpna loňského roku, tedy něco málo přes jeden rok. Protože ta pirátská verze návrhu vede k tomu, že by výjimka paragraf 3 odstavec 2 písmeno R, která zajišťuje přiměřeně změkčený režim pro podniky, jako je například Budvar nebo hotel Thermal, byla úplně zrušena a tyto podniky by zveřejňovaly vše, stejně jako například Lesy České republiky nebo Povodí, přičem zde právě o klasické obchodní společnosti jen ve vlastnictví státu. To znamená, navrhovaná kompromisní verze má ty výhody, že všechny státem vlastněné podniky budou nově zveřejňovat smlouvy a budou tedy nastaveny přiměřeně rovné podmínky. Bude zrušena kategorie společností, které mají cenné papíry na burze a které v současnosti nezveřejňují vůbec nic. Všechny tyto podniky, které jsou s veřejným zadavatelem, jako například Lesy České republiky, Povodí, Pošta nebo dopravní podniky, budou zveřejňovat všechny smlouvy, ale při zachování ochrany obchodního tajemství. Dále všechny tyto podniky, které nejsou veřejným zadavatelem, to znamená například Budvar nebo Thermal, budou zveřejňovat jen ty smlouvy, které nejsou běžnými obchodními smlouvami. Takové smlouvy mohou být například o poskytnutí právních služeb nebo různé marketingové smlouvy a podobně. To znamená, ten můj pozměňovací návrh pouze vyrovnává podmínky, protože ruší zbytečnou výjimku pro společnosti s cennými papíry nebo pro společnosti, které obchodují cenné papíry na burze. Konkrétně se jedná o ČES, o ČEPS a České dráhy. Tyto tedy nejsou veřejnými zadavateli, proto by nově zveřejňovali v tom mírnějším režimu, který má v současné době například Budvar národní podnik nebo hotel Thermal. Budvar několikrát deklaroval, že je s tímto režimem spokojen. Dále potom tedy v podrobné rozpravě se přihlásím k mému pozměňovacímu návrhu. Děkuji za pozornost. Děkuji panu poslanci Adamu Kalousovi, nyní pan poslanec Jakub Michálek, tentokrát v rozpravě. Máte slovo, pane poslanče. Děkuji za slovo. Já jsem se touto problematikou zabýval opravdu důkladně, dokonce jsem požádal o další stanovisko Ministerstvo financí a chtěl jsem vás informovat, že po tom, co jsme ustoupili v té základní otázce, v podstatě jsme přistoupili na to, co říkal můj předřečník, pan poslanec Kalous, tak jsme dostali poměrně příznivé stanovisko od Ministerstva financí. Paní ministryně Schillerová píše v tomto stanovisku mimo jiné, pro zrušení předmětné výjimky, tedy té výjimky speciální pro ty společnosti, co mají akcie nebo na burze, nebo vydali dluhopisy, jako jsou České dráhy a ČES, svědčí okolnost, že prosadit změnu zákona o registru smluv se vláda zavázala v programovém prohlášení. Pokud by byly ponechány výjimky pro obchodně výrobní činnost v rámci předmětu podnikání a ochranu utajovaných informací ohledně například bezpečnosti jaderných elektráren a nově by přibyla výjimka pro informace týkajících se bezpečnostních opatření, lze si představit, že by se mohlo jednat o akceptovatelné řešení. Takže já mám velkou radost, že všechny ty požadavky, které paní ministryně, která má na starosti samozřejmě jako ministryně financí práva akcionáře v ČEZu, takže všechny ty požadavky jsme splnili. Jednak jsme šli na tu výjimku pro obchodně výrobní činnost, která je u Budějovického Budvaru. Jednak tam samozřejmě zůstává ochrana utajovaných informací, které se dneska řídí nařízením vlády, takže samozřejmě věci týkající se zabezpečení jaderných elektráren jsou už dneska kryty nařízením vlády. A nově jsme dokonce, abychom získali tu podporu pro toto řešení, tak jsme vyšli vstříc požadavkům ze strany zejména bezpečnostních ředitelů těchto státních nebo polostátních firem a připravili jsme pozměňovací návrh po konzultaci s odborníky z toho, řekněme, z té opačné strany spektra, který rozšiřuje výjimky v případě bezpečnostních opatření.
Takže i v tomto ohledu jsme vyšli vstříc vládě a doufám, že ten návrh bude akceptovatelný. Já, jak řekla paní ministryně financí, ten pozměňovací návrh já načtu v podrobné rozpravě a v této podobě si myslím, že by to měla vláda akceptovat, protože to odpovídá programovému prohlášení vlády. Děkuji panu poslanci Jakubu Michálkovi. Nyní pan poslanec Tomáš Martínek se svým vystoupením. Připraví se paní kolegyně Jana Černochová. Děkuji za slovo, vážené dámy, vážení pánové. Chtěl bych jenom informovat ohledně pozměňovacích návrhů, ke kterým se potom přihlásím v podrobné rozpravě. Jedná se o legislativně technické pozměňovací návrhy, které řeší hrozby neplatnosti smluv v praxi v případě nesplnění formálních podmínek pro nahraný dokument. Za prvé, že se tím zajistí, aby v praxi velmi rozšířený formát PDF byl právně nenapadnutelný. Za druhé, aby ty smlouvy, které byly před zrušením povinné písemné formy pro zveřejnění registru uzavřeny například elektronicky, aby nemohly být napadeny pro neplatnost. Návrhy tedy upevní právní jistotu povinných subjektů a vyloučí hrozbu neplatnosti kvůli formátu, který naplňuje smysl a účel zákona. Děkuji za pozornost. Děkuji panu poslanci Tomášu Martínkovi a nyní paní poslankyně Jana Černochová se svým vystoupením. Připraví se pan kolega Vích. Máte slovo, paní poslankyně. Děkuji, pane místopředsedo. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Já mám procedurální návrh, abychom před ukončením obecné rozpravy přerušili tento bod do přítomnosti pana ministra obrany. A já vám řeknu proč. My jsme minulý týden měli výbor pro obranu, kde jsme se více než 2 hodiny seznamovali ze situací ve státních podnicích, které jsou napojeny tedy na státní rozpočet a jsou to státní podniky, u kterých je buď to zřizovatelem, anebo zakladatelem ministerstvo obrany. Všichni ředitelé těchto státních podniků bez rozdílu si stěžovali právě na to, že zákon o svobodném přístupu k informacím je diskvalifikuje na trhu, protože kromě toho, že jsou tedy zřizovatelé, zakladatelé ze strany státu, tak ale soutěží podle běžných obchodních podmínek, podle standardních konkurenčních podmínek na tom normálním trhu. Ale jejich smlouvy se zveřejňují na rozdíl od jiných i podobných typů podniků v zahraničí. Takže si myslím, že opět jsme zase v České republice papežštější než papež. Tím neříkám, že bychom neměli umožňovat občanům dostávat se svobodně k informacím, ale rozhodně by se občané svobodně neměli dostávat k informacím, které mohou být významné pro bezpečnostní či obranné otázky a zájmy našeho státu. Takže skutečně nemám v plánu tady žádné obstrukce, jenom vás žádám o podporu mého návrhu, až vystoupí všichni v obecné rozpravě před uzavřením obecné rozpravy, aby se ten bod přerušil, aby se ty věty, návrhy, které tady zazněly, prosím, předali panu ministrovi obrany, aby pan ministr obrany věděl, co se teďka bude navrhovat a aby se k tomu mohl vyjádřit. A tu situaci, která už teďka z hlediska stávajících státních podniků není pro ně výhodná, tak abychom nějakým unáhleným krokem ještě nezhoršili. Děkuji. Děkuji paní poslankyni Janě Černochové s faktickou poznámkou. Teď pan poslanec Jakub Michálek, poté Leo Luzar a poté pan Jan Lipavský. Máte slovo k faktické poznámce, pane poslanče. Děkuji za slovo. Tak samozřejmě ten návrh už se tady projednává od ledna, takže bylo spousta času, aby kdokoliv vznesl nějaký pozměňovací návrh. A jestliže kolegové od ledna ten návrh nevznesli, tak já myslím, že mají možnost přinést vlastní návrh zákona, který se bude věnovat té otázce, kterou chtějí řešit, protože ten náš návrh se skutečně vůbec netýká vojenských státních podniků a žádným způsobem nemění jejich režim. Ten se týká ČEZu, Českých drah a společností, které jsou obchodovány na burze. To vojenské podniky nejsou, takže já si myslím, že to není potřeba
slučovat a současně, pokud máte věci, které se týkají bezpečnosti a ochrany zájmu státu, tak na to už dneska je výjimka v tom platném zákoně. Takže všechny věci, které jsou utajované informace, tak na ty můžete uplatnit už dneska výjimku podle platného zákona, takže samozřejmě ty citlivé informace pro zájmy státu se už dneska nezveřejňují. Čili já to opravdu snahu o přerušení v tento okamžik, po tom, co to bylo několikrát přerušováno, několikrát přesouváno na další a další jednání, vyřazováno, přerušováno do rozhodnutí ústavního soudu, přerušováno na 6 výborech, kterým to bylo přikázáno, tak si myslím, že toto je opravdu pouze další obstrukce a jestli jste od ledna nebyli schopni připravit pozměňovací návrh, tak nezlobte se na mě, ale podle mého názoru to není důvod, proč přerušovat jednání Poslanecké sněmovny v tento okamžik. Tak, děkuji za dodržení času. Faktické poznámce, nyní faktická poznámka pana poslance Louzara. Paní kolegyně Černochová je přihlášena také k faktické poznámce po panu kolegu Lipavském. Máte slovo, pane poslanče, k faktické poznámce. Vážený pane předsedající, vážená vládo, dámy a pánové, já si dovolím tady podpořit návrh kolegyně a jemně oponovat předkladateli toho návrhu, který momentálně projednáváme. Ta situace v vojenských opravárenských podnicích není z ledna. Ta situace a ty informace, které výbor pro obranu dostal, jsou 14 dní, možná ani tento čas. Není úplný. Ty informace jsou docela závažné, protože jsou to podniky, které jsou pro armádu tak významné, že zabezpečují obranyschopnost České republiky. Mají to ve svých zřizovacích listinách, jsou povinny držet kapacity, povinny mít vše připraveno, kdyby náhodou, a nechci strašit, kdyby náhodou dostali rozkaz mobilizační a museli fungovat. O té situaci jsme se dozvěděli, ano, možná pozdě, protože tyto podniky fungují v režimu, řekněme, vojenském, subordinace, kdy jejich ředitelé nejsou jak na trhu, že by informovali, že se něco děje a podobně. Využili tu zákonnou možnost, obrátili se na výbor pro obranu, aby se touto situaci zabýval. A konkrétní číslo, třeba konkrétně z vojenského opravárenského závodu v Novém Jičíně. Tento podnik drží významné kapacity na opravy a rekonstrukce a revitalizace tanků a obrněné techniky armády České republiky. Ale v současné době skoro z 90% funguje na volném trhu. Pouze 10% funguje v tom režimu utajovaném, který by mohl použít, jak tady bylo naznačeno. Ale těch 90% v tom bezpečnostním obranném průmyslu funguje na volném trhu. A tyto údaje, když se dostávají ven, tak jeho konkurenceschopnost obrovsky klesá. A uvědomme si, že v regionu Moravskoslezského kraje, kde tento podnik funguje, jsou podstatně větší, finančně zajištěnější zbrojaři, kteří mu ty zakázky takhle vyzobávají díky tomu, že prostě se k těm údajům, jestli podle 106 nebo podle zákona o svobodném přístupu k informacím, dostávají. A je to problém, je to docela velký problém pro tyto podniky. Děkuji. Děkuji za dodržení času. Nyní pan poslanec Lipavský také s faktickou poznámkou, poté faktická poznámka paní poslankyně Černochové. Máte slovo. Děkuji. Tak on už to řekl kolega Michálek, je to prostě pokus o další obstrukci. Samozřejmě ty vojenské podniky určitý způsob nějakých problémů mají, ale není to dáno tímto zákonem. Je to komplexní situace. A jak si čekat na to, že by tady měl pan ministr si vyposlechnout debatu o volném přístupu k informacím, to vůbec nedává smysl. Tak samozřejmě výbor pro obranu udělal usnesení, že armáda nebo ministerstvo obrany má dodat nějaký návrh, nějaký legislativní, mají se k tomu vyjádřit, ale rozhodně to není míněno vůči tomuto zákonu. Tohle to prostě doprojednejme, dotáhněme to do konce a pojďme klidně udělat novelu, já s tím nemám žádný problém. Děkuji za dodržení času. Faktické poznámce, faktická poznámka paní poslankyně Jany Černochové. Prosím, máte slovo, paní kolegyně. Děkuji, pane místopředsedo. Za prvé vaším prostřednictvím panu Michálkovi. Nechci přerušovat poslaneckou sněmovnu, chci přerušit pouze procedurálně projednávání tohoto bodu. Za druhé vaším prostřednictvím ke kolegovi Lipavskému. To opravdu Piráti chtějí, abychom zákon o svobodném přístupu k informacím otevírali několikrát do roka? Já jsem měla za to, že v našem zájmu, v zájmu nás všech je, aby se co nejméně měnila legislativa, abychom zákon, který projednáme, tak projednali tak kvalitně, že tento zákon bude platit, tím pádem občané v rámci
samozřejmě toho, až ten zákon vyjde ve sbírce, až bude dokončen legislativní proces, tak aby se s ním seznámili, aby všechny subjekty v tom zákoně obsaženém se na to mohly připravit a ten zákon dodržovali. Jsem velmi nemile překvapená, že to, co tady teďka říkají Piráti, znamená to, že vlastně ten zákon dneska doprojednáme, ale už teď víme, že tam mají být věci změněny, které tam v tuto chvíli jsou špatně. Já neříkám, že zhorší návrh Pirátů ten zákon. Já říkám, že současné znění toho zákona dělá těm společnostem problémy. Říkal to tady kolega Luzar. Říkali jsme si to skutečně velmi detailně na výboru pro obranu. Takže pokud se sněmovna chce vracet k jednomu zákonu několikrát za své volební období, tak nehlasujte pro ten můj návrh na přerušení. Já skutečně obstruovat nechci. Já chci, abychom přijali kvalitní zákon, který se nebude muset zase za půl roku měnit. A tohle není legrace. Tady skutečně jde o bezpečnost a obranu naší země. Děkuji za dodržení času faktické poznámce. Nyní pan poslanec Jakub Michálek také s faktickou poznámkou. Máte slovo, pane poslanče. Děkuji za slovo. No, já jsem se chtěl zeptat, proč, když tady ten zákon 4 roky platí a tak zásadním způsobem ohrožuje bezpečnost České republiky, proč teda jste s tím nic neudělali? Proč jste nepřipravili pozměňovací návrh za tu dobu? Proč teď najednou jste si vzpomněli, že potřebujete kvůli otázkám obrany a vojenských podniků přerušit projednávání zákona o registru smluv? Myslím si, že nejsem jediný v téhle zemi, kdo se na to ODS ptá. Tak, děkuji za dodržení času. Faktické poznámce pan poslanec Jan Lipavský také s faktickou poznámkou. Máte slovo, pane poslanče. Děkuji. Pouze pár vět k těm vojenským podnikům. Oni potřebují změnit více zákonů, například i zákon o zadávání veřejných zakázek. Oni potřebují upravit způsob vztahu zřizovatele, aby jim třeba mohli napřímo dát a podobně. To bude celý balíček třeba pro ty podniky. To není o tom teďka zastavit projednávání tohoto zákona. Takže proto nesouhlasím s tím vaším návrhem. Děkuji za pozornost. Děkuji za dodržení času faktické poznámce. Nyní faktická poznámka paní poslankyně Jany Černochové, připraví se kolega Luzar. Máte slovo, paní poslankyně. Děkuji, pane místopředsedo. Já myslím, že jsem to tady řekla srozumitelně. Pokud vaším prostřednictvím to nechce vnímat a nerozumí tomu, co jsem řekla pan Michálek, není to můj problém, je to problém pana Michálka. Ten problém se tady objevil na základě informací, které jsme měli na výboru pro obranu minulý týden. Ty problémy byly minulý týden, stejně tak, když na tom výboru seděla bývalá paní ministryně obrany, nechávala udělat nějaké analýzy, ty analýzy teď jsou k dispozici. To je důvod, proč to řešíme v tuto chvíli. A to, že jsem já zmiňovala na možné problémy z hlediska obrany a bezpečnosti už při prvním čtení toho zákona, ve chvíli, kdy se tady ten zákon objevil, to si najděte na stenozáznamu. Děkuji za dodržení času faktické poznámce. Nyní faktická poznámka pana poslance Leo Luzara. A stejně věřím, že spor o procedurální návrh vyřešíme jenom hlasováním. Tak, prosím, pane poslanče, máte slovo k faktické Děkuji poznámce. Za slovo vaším prostřednictvím k kolegovi Michálkovi. Proč to nebylo dřív, když 4 roky? No, protože ty podniky se do toho problému dostaly nyní. Je tam krizový management, protože historie těchto opravárenských podniků spíše směřovala k tomu, že se stát těchto podniků zbaví, že je chce privatizovat. Až současná situace ve světě přiměla stát se o tyto podniky více starat a přiznat jim statut prostě podniků, které jsou strategické. Nastoupil tam management, který se snaží ty podniky zvednout, dostat do černých čísel a narazil na tyto problémy. Ty analýzy, jak tady už zaznělo, byly zpracovány v poslední době. A prostě to jsou nové informace a my jsme opravdu nevěděli, že to bude zařazeno na dnešní jednání. To nikdo nečekal. Kdybychom to věděli třeba aspoň 24 hodin dopředu, tak jsme teoreticky mohli si ještě připravit tento návrh a dát ho do druhého čtení. O nic jiného nejde, než získat trošičku času, aby jsme tam ten návrh mohli doplnit a vyřešit jeden ze 3 problémů, které na výboru na obranu zazněly. Ano, ty problémy jsou 3, byly pojmenovány, toto je jeden z nich a chceme ho řešit v této příležitosti. Děkuji. Děkuji za dodržení času k faktické poznámce. A nyní faktické poznámky paní poslankyně Karla Šlechtová, pan poslanec Lipavský, pan poslanec Michálek. Nyní faktická poznámka paní poslankyně Karly Šlechtové. Prosím, paní poslankyně, máte slovo.
Vážený pane předsedající, kolegyně, kolegové, není úplně pravda, že ten management narazil na nějaké nové vedení, oni narazili na mě. Já jsem v těch podnicích nechala udělat audity a v tuto chvíli jsme tam nastavili krizové řízení všech podniků, včetně VOPky, včetně LOMu. Vyměnila jsem dozorčí rady, vyměnila jsem celé předsednictvo, nebo aspoň část předsednictva. Já vám rozumím, já vám přidám čas, paní poslankyně. Už jsem ministr, už můžu počkat. Děkuji za klid. Prosím. V tuto chvíli ten management je opravdu jiný a ty podniky se dostávají do zelených čísel dostanou nejdříve v roce 2020. VOPka je v manku v uvozovkách téměř 100 milionů korun. Očekávali jsme, že to bude horší. Ten podnik byl připraven k prodeji. Nicméně, co se týče tohoto zákona, já rozumím poznámce přerušit. Já osobně bych si také představila, aby tady seděl ministr obrany a minimálně aspoň backoval, co tady říkám já. Nicméně vzhledem k tomu, že tento zákon, opravdu jsme se snažili, aby se dostal na projednávání, podpoříme jen průchozí dál, aby prošel dál, abychom pro něj hlasovali. Ale toto je věc, která se musí řešit i u zákona o zadávání veřejných zakázek a dalších. Děkuji. Tak, děkuji za dobrý času, paní poslankyni Šlechtové. Ještě než udělím slovo panu poslanci Michálkovi, sděluji, že pan ministr Metnar je na cestě do sněmovny. Takže samozřejmě můžeme pokračovat v rozpravě. Nyní faktická poznámka poslance Jakuba Michálka. Máte slovo, pane poslanče. Děkuji za slovo. Možná se nám poštěstí, že to nebude ani nutné přerušovat, že do té doby si budeme dále vyměňovat názory. Nicméně paní poslankyně Černochová zde mluvila o kvalitním legislativním procesu a pak tady vystoupil pan poslanec Luzar, že potřebují aspoň 24 hodin na to, aby připravili pozměňovací návrh. Já se obávám, že za 24 hodin není možné zpracovat kvalitní pozměňovací návrh, projednat ho se zainteresovanými skupinami, tak jako byl projednáván ten náš návrh. A zkrátka druhé čtení je určeno k tomu, že buď politická strana nebo poslanec mají připraven nějaký pozměňovací návrh a pak ho načtou, anebo ho nemají a potom ho nenačtou. A jestliže žádný návrh připravený nemáte a nestihli jste ho za tu dobu připravit, tak se tady bavíme o nějakém virtuálním pozměňovacím návrhu a to je zkrátka věc, pokud ten návrh není připraven, tak se projedná, až se ten zákon znovu otevře, nebo předložíte, až budete řešit komplexně ty vojenské podniky, tak tam dáte do novelizačních ustanovení část, která se týká zákona o svobodném přístupu k informacím. Ale snažit se přilepit tuto materii k otázkám ČEZu a Českých drah a na základě toho to prodlužovat, to si myslím, že je velmi nešťastné. Nicméně jedna konstruktivní věc, abych skončil v dobrém módu, tak jsem rád, že aspoň jedna věc v této poslanecké sněmovně se našla, která spojuje kolegy z ODS a z KSČM, a to je společný odpor proti registru smluv. Tak, děkuji za dodržení času, faktické poznámce a můžeme pokračovat v rozpravě. Nyní pan poslanec Radovan Vích. Kolega Kováčik se přihlásil k faktické poznámce až poté, když se vás vyvolal. Pane poslanče, máte slovo, bude muset s faktickou poznámkou posečkat po vašem vystoupení, protože jsem vám už vyvolal. Máte slovo, pane poslanče. Děkuji, vážený pane předsedající, vážení členové vlády, vážené kolegyně, vážení kolegové. Já jsem v souvislosti se zákonem o svobodném přístupu k informacím připravil pozměňovací návrh, který byl načten do systému, nebo já se k němu přihlásím potom později, pod jako sněmovní dokument číslo 700. Ten důvod je ten, že jsou tam nějaké vazby na, pokud by to bylo přijato tak, jak je navrhováno, tak jsou tam vazby na prvky kritické infrastruktury, na objekty důležité pro obranu státu, na objekty možného napadení. Bavíme se o zákona číslo 222 o zajišťování obrany, nařízení vlády číslo 139/2017 o plánování obrany a zákona číslo 240 o krizovém řízení a změně některých zákonů a v tomto smyslu jsem připravil pozměňovací návrh a to takový, že v článku 1 v paragrafu 2 navrhuji doplnit a teď to přečtu a potom to odůvodním
aby povinnými subjekty, které jsou rovněž tedy právnické osoby, v nichž je stát, územní samosprávný celek nebo jiný povinný subjekt většinovým společníkem, nebo v nich mohou být sami nebo s jinými povinnými subjekty přímo či nepřímo uplatňovat rozhodující vliv, a teď je to doplnění. Tyto subjekty však nemají povinnost poskytovat informace o smlouvách jednotlivých provozovatelů objektů a prvků zapojených do plánu obrany státu, dílčího plánu obrany na jakékoliv úrovni nebo plánu krizové připravenosti subjektu kritické infrastruktury, které se ochrany těchto objektů a prvků týkají. Takovými provozovateli se rozumí provozovatele objektů důležitých pro obranu státu, objektů, které za stavu ohrožení státu nebo za válečného stavu mohou být napadeny, takzvané objekty možného napadení nebo prvků kritické infrastruktury. Ten návrh pozměňovací je takto koncipován proto, že dílčí plány obrany zpracované ministerství, jinými ústředními správními úřady, Českou národní bankou, kraji a obcemi s rozšířenou působností obsahují informace o evidenci objektů důležitých pro obranu státu a objektů, které za stavu ohrožení státu nebo za válečného stavu mohou být napadeny. V těchto dílčích plánech obrany jsou rovněž vedeny údaje o spojení na provozovatele objektu a základní identifikační údaje o objektech. Identifikační údaje o objektech obsahují tyto informace. Identifikační údaje o vlastníkovi, popis objektů, popis umístění objektů, údaje o objektech vedené v katastru nemovitostí, fotodokumentaci objektů a mapové zákresy. A tyto informace jsou neveřejné a podléhají stupni utajení ve smyslu zákona číslo 412 z roku 2005 sbírky o ochraně utajených informací a o bezpečnosti způsobilosti ve znění pozdějších předpisů. A v případě jejich uveřejňování se jedná o porušování platné zákonné legislativy v souvislosti s obranou a krizovým řízením. Rovněž je z obdobných bezpečnostních důvodů potřeba chránit informace o prvcích kritické infrastruktury, tedy ani informace o těchto prvcích by neměly být zveřejňovány. Žádám vás o podporu tohoto pozměňovacího návrhu, ke kterým se později přihlásím v podrobné rozpravě. Děkuji. Děkuji panu poslanci Radovanu Víchovi. To byl zatím poslední přihlášený v obecné rozpravě, kromě faktických poznámek, a to je pan poslanec Pavel Kováčik a pan poslanec Jakub Michálek. Pane předsedo, máte slovo. Děkuji za slovo, pane předsedající, paní a pánové. Dovolte mi krátce reagovat na průběh rozpravy na předřečníka. Vaším prostřednictvím, pane předsedající, vážený pane kolego, z ODS, ale i s jinými politickými stranami nás spojuje poměrně velmi málo věcí. Zejména po ideové stránce jsme si naprosto proti chůdní. Ale co nás spojuje, zdravý rozum, zájem o bezpečnost naší republiky a odpor proti hloupým návrhům. Děkuji. Děkuji za dodržení času. Faktické poznámce nyní pan poslanec Jakub Michálek s faktickou poznámkou také. Děkuji za slovo. Já jsem chtěl reagovat na předřečníka pana poslance Vícha. On mluvil o tom, že ty informace, které četl, jsou už předmětem ochrany utajovaných informací. Tak jsem chtěl jenom uvést, že v paragrafu 7 platného zákona číslo 106/99 sbírky, je-li požadovaná informace v souladu s právními předpisy označena za utajovanou informaci, k níž žadatel nemá oprávněný přístup, povinný subjekt ji neposkytne. To znamená, už ten platný zákon upravuje to, že se neposkytují a nezveřejňují utajované informace podle zákona o svobodném přístupu k informacím. Když se podíváte do toho příslušného nařízení vlády, tak tam samozřejmě najdete spoustu položek, včetně objektů, které jsou důležité pro ochranu bezpečnosti státu, takže se domnívám, že tento návrh je pravděpodobně nadbytečný a popřípadě bych poprosil pana kolegu, jestli by mohl upřesnit, v jakém tom rozsahu nejsou ty objekty kryty už těmi utajovanými informacemi. Děkuji za dodržení času. Faktické poznámce. Nyní faktická poznámka poslance Václava Klause. Prosím, pane poslanče, máte slovo. Dobrý den, já jsem také poslouchal tuto debatu a řekněme si upřímně, o co se jedná. To není žádný zákon pro Českou republiku, to je pirátský zákon, aby mohli nakukovat do ČEZu a dělat tam svoji udavačskou kriminalistickou politiku. Nevím, z jakého důvodu to tady máme projednávat. Jestli jsou s hnutím ANO domluveni, jestli to prohlasuje dál, tak je to smutný, ale to je tak jako všechno asi, co se k tomu dá říct. Děkuji za dodržení času, faktické poznámce. A protože nemám žádnou přihlášku do rozpravy, vidím v rozpravě
se hlásí pan předseda Pirátské strany Ivan Bartoš. Ale já vám, paní kolegyně, dám ještě před skončením rozpravy dám hlasovat o vašem návrhu. Protože to bylo před skončením, jestli jsem vás právě pochopil, před skončením obecné rozpravy a návrh na přerušení. Prosím, paní poslankyně, upřesněte. Já vám to upřesním, pane místopředsedo. Mně se zdálo nefér, aby ti lidé, kteří podávali svoje přihlášky, byly ty přihlášky v tu chvíli registrovány na tabuli, tak aby se nedostali ke slovu v případě, že můj návrh bude podpořen a bude přijat. Takže myslela jsem to po pana Vícha, který vystoupil. Pokud se budou hlásit další a další do rozpravy, tak tu proceduru takhle jsem já nenavrhovala. Navrhovala jsem po vyčerpání těch, kteří v tu chvíli byli na tabuli, protože se mi vůči nim zdálo nezdvořilé, že by si měli tu přihlášku nechávat na příště. Ne, já jsem tak pochopil, proto jsem také nechal běžet obecnou rozpravu a před jejím skončením dám hlasovat o vašem návrhu o přerušení. Teď dám hlasovat. Pokud se nehlásí kolega Bartoš, kterého jsem viděl. Ne, nehlásil se. Dobře. Tak v tom případě hlásí se. Tak, prosím. S přednostním právem pan předseda. Vážený pane předsedající, dámy a pánové, mě to nedá, já bych potřeboval prostřednictvím pana předsedajícího reagovat na pana poslance Klause. Ten tady hovořil o tom, že Piráti dělají nějakou udavačskou kriminální politiku. Jestli by nám mohl teda vysvětlit tento svůj výrok, popřípadě poukázat na to, které kroky Pirátské strany jsou kriminální, protože záznamy ze sněmovny sledují občané a lidé prostě na sociálních sítích a podle mě jako opřít se do demokratické strany ve sněmovně s tím, že dělá nějakou kriminální aktivitu nebo co zaznělo, je podle mě přes čáru i na něj, takže prostřednictvím pana předsedajícího prosím ho do vysvětlení, co tím myslel, uvedl konkrétní příklady a případně se omluvil. Děkuji. Je samozřejmě na panu kolegu Klausovi, jestli se hodlá přihlásit do rozpravy, pokud ne, hlásí se do rozpravy, tak já ještě pořád mám neuzavřenou obecnou rozpravu a můžeme tedy pokračovat. Prosím, pane poslanče, máte slovo k faktické poznámce. Udavačsko-kriminalistickou, nikoli v kriminální, jo? Musíte mě poslouchat, děkuji. Tak, děkuji. Tak, to je dodržení času. Nyní máme návrh na přerušení, které předložila paní kolegyně Jana Černochová, a to do vyjádření ministra obrany, který je tady přítomen a je jenom na něm, jestli se chce vyjádřit hned nebo později. Čili teď já nemohu udělat nic jiného, než nechat hlasovat o návrhu paní kolegyně Černochové, a to bez rozpravy. Odhlásím vás všechny, požádám vás o novou registraci, prosím, přihlašte se svými identifikačními kartami. A já vás vidím, pane předsedo, ale už jsem zahájil proceduru hlasování, pane ministře. Tak. Já jsem to vnímal tak do vyjádření. Já samozřejmě neeviduji přihlášku pana ministra. Takže pokud se chce vyjádřit, tak to je jiná záležitost. Já v každém případě to hlasování, které bude, bude takové, že jestli si pan ministr vyžádá například podrobné, já nevím, jaká bude jeho vůle. Teď budeme hlasovat o návrhu paní kolegyně Jany Černochové o přerušení tohoto bodu před ukončením obecné rozpravy, a to do vyjádření ministra obrany té věci. Takhle zněl návrh. Nerad bych se spletl, paní kolegyně Černochová to upřesňovala, já to přesně replikuji. A o tomto návrhu dám hlasovat v hlasování číslo 206, které jsem zahájil, a ptám se, kdo je pro. Kdo je proti? Děkuji vám. Hlasování pořadové číslo 206 ze 160, jednoho přítomného pro, 91 poslanec proti 29. Návrh byl přijat a my tedy přerušujeme projednávání tohoto bodu
ale vzhledem k tomu, že je tady ministr obrany, tak se ho zeptám, jestli chce vyjádřit v tuhle chvíli. Jinak přerušuji tento bod, protože to hlasování prošlo. A samozřejmě mimo body můžeme potom rozhodnout o pokračování nebo nepokračování tohoto bodu. Myslím si, že je to legitimní jednání. Tak pan ministr zatím nechce hovořit. Přerušuji bod číslo 12 a na poradu. Děkuji zatím zástupci navrhovatelů, děkuji zpravodaji a než budeme pokračovat, konstatuji došlou omluvu pana poslance Mariana Jurečky od 16 hodin z osobních důvodů. Nyní s přednostním právem se hlásí pan předseda Michálek. Já vám ještě neudělím slovo, protože chci, aby byla ve sněmovně klid. Já jsem se snažil dodržet přesně jednací řád i přesně návrh procedurální, který tady padl. Ten prošel, návrh je přerušen, mimo body se může vyjádřit jenom ten, kdo má přednostní právo. První s přednostním právem se přihlásí pan předseda klubu Pirátů Jakub Michálek. Pane předsedo, máte slovo. Děkuji za slovo, vážený pane místopředsedo. Já žádám o přestávku v délce trvání 15 minut na poradu poslaneckého klubu Pirátů a věřím, že během této doby pan ministr si připraví svoje vyjádření. Děkuji. Dobře, já vám udělím přestávku do 16.35. Přerušuji jednání do 16.35 na poradu klubu Pirátů.